Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je zpěvák, tanečník, herec, showman a frontman kapely Monkey Business, Matěj Rupert. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Ahoj Matěj, ahoj, ahoj. ahoj. Čau, čau. My většinou… Hned první, první no. taková věc, jo. Já jsem si vás jako čuchal, jo, než jsem sem hmm. šel a viděl jsem rozhovor s a Vrátilem, jsem netučil, že je magistr. Jsi nevěděl? <laughs> nevěděl, ne. A čeho to? zjistili jste, že asi dál právník. No jo, no tak proto. Tak když budeš mít nějaký problém, tak víš na koho se obrátit. Jo, a to atestace byla na co, nebo obor? Trestní právo, nebo? To nevím. Ne, to jsme to si to asi nezjišťovali. To by mě no. docela zajímalo. No, to jsme podcenili přípravu. No. On se tomu už mohl, nevěnuje to, teďka. No to by vlastně mohl být výborný právník jako když tak, že jo? No. <laughs> Jestli by ho vzali. Přece jenom, jo, ty český kořeny, no, tak No, tak ještě to já bych šel radši od Jakuzi dál, protože my jsme ještě nikoho tady ne neurazili. neurazili. My normálně začínáme, takže se ptáme otázkou, kterou pokládáme my, kterou si myslíme, že by byla jako nejzajímavější pro naše diváky a posluchače, mm. aby jsme tak hosta rozpovídali. Ale dneska začneme trochu jinak. Tuhle tu otázku dal jeden z našich předchozích hostů. A ty údajně máš velmi zajímavou historku, když si na barování zpíval Stevieho Wondra Lately. Jo, a to vám řekl Ondra Brzo Bohatý. <laughs> Sakra, propál? <laughs> propál no, ne, protože to je jasný. No, eh, to bylo přesně eh, jako u dobrýho jídla, nebo u, u dobrý zábavy, <laughs> Já se sniju, protože on říkal, na 100% začne koktat. <laughs> ne, to ne. Je jako dobrý, když je tak jako rád. Já třeba nemám rád, když se v restauracích dávají příliš velký porce, protože mám rád, když jsem jako na jedenej a ještě bych si vlastně trochu dal A ono to je samozřejmě lepší i pro naše zdraví. A myslím si, že do jistý míry... Uh, u třeba koncertů nebo u divadelního představení je to podobný, že čtyřhodinový koncert, Může být fajn, samozřejmě může se stát, že to lidi úplně jako bude bavit celý ty čtyři hodiny, ale si není lepší hrát hodinu a tři čtvrtě s tím, že lidi ale samozřejmě dostali to, co, mm -hmm. proč tam přišli. A zároveň, ale by si ještě trošku dali, a tak je to možná třeba taky uh, žené, stejně jako mě, do té dobré restaurace ještě jednou, třeba na ten koncert ještě jednou. Uh, ne, nebojte se, nechci vám z té otázky uniknout. <laughs> ale tohle se přesně stalo, že my jsme prostě měli připravený na barování takový dva, tři výstupy, který byl absolutně fantastický. Ten, kdy jsme předváděli Luciana Pavarotyho a Eltona Johna a já jsem zpíval arii Nesun Dorma, tak ten dokonce měl standing ovation. No, fakt, fakt jsem byl tenkrát hodně spokojený, jak to vlastně dopadlo. Že to bylo skvělý, skvělý večer. No, ale v první řadě se Dara Rollins, ještě si pamatuju, což moje dobrá, dlouholetá kamarádka. A prostě někdo najednou přišel, si nedám ještě jednu. A já jsem věděl, že ne, že to není dobrý nápad, že my už jsme tam prostě, že to prostě došlo tomu vrcholu a teď vlastně je blbost tam mít ještě jednou, protože ať už budeme jakýkoliv, tak jako dohnat to, co jsme tam zažili předtím, bude vždycky těžký. Že v nejlepším a že se má to přestat. Pravdě, ano, v nejlepším hmm. se má prostě přestat. A takhle přesně jsme byli potrestaní, že my jsme ještě měli takhle, jako to je moje milovaná písnička od Stevie Wondera Lately, a nám se to jako vlastně v takovém je taková pasáž, nejenom se to celý tak jako změní harmonicky. Já mám teda trochu pocit, že on to teda splet vlastně hlavně Ondra, jako u Piana. A já místo toho, ale zase na druhou stranu, abych se jako držel toho, co vím, protože tu písničku docela dobře znám, tak jsem ho začal následovat a on se zase ale vrátil do původní tóniny a já už ne. A celý se to ale tak brutálně rozpadlo že přesně došlo k tomu vlastně úplně nejhoršímu, k čemu může dojít. Že z toho frenetického sukcesu jsme slizli z a spráskeny jak psi. Přišla dara, <laughs> protože to je citlivá, vnímavá, No kolegyně říká, to byla uh, zajímavá verze ty písničky. <laughs> no. Jsme to několikrát rozebírali, že když někdo řekne na to, že je to zajímavý, takže vlastně to, to může být jakýkoliv. Zajímavý je takový podobný slůvko jako ale. <laughs> hmm. No, přesně tak. <laughs> no. A bylo to, že jste z toho takový pocit měli vy, nebo i ty diváci? To netuším, ale ten náš, ten náš pocit je nejdůležitější. Hmm. že já jsem zažil spousty koncertů, kdy jsem měl pocit, že to nebylo ono, a že se mi blbě zpívalo a že jsem udělal spoustu chyb. A chodilo za mnou prostě spoustu lidí. To byl fantastický koncert. Nejlepší, co jsem od Mankáčů viděl. Ale ve mně to stejně zůstalo a ten koncert prostě ne, nebyl za mě stoprocentní, ne nebyl fantastický. Takže on je, samozřejmě na koncertech i na divadelních představeních je strašně důležitý pocit lidí, kteří tam přijdou. Jo, protože to je taky hlavní důvod, proč to člověk vlastně dělá. Ale taky ten, zároveň to ale není úplně pravda, protože člověk to dělá i kvůli sobě, protože e, já se zdráhám, říkat o sobě, že jsem povoláním zpěvák, protože já to nepovažuji vlastně za úplně za povolání, ani za poslání, nedej bože. Ale spíš teda, čím jsem starší, tím jsem si tak jako vlastně našel takovou obezličku na to, že to je to prostě opravdu práce snů v, těch, v tom nejlepším slova smyslu, protože mojí obživou je moje zábava. Mm -hmm. A to bych přál úplně každému. Ale na druhou stranu není nutný, aby, to byl, aby ten člověk byl zpěvák nebo herec nebo, nebo malíř, ale může třeba vyrábět stoly nebo prostě prodávat skvělý maso a nejlepší na okrese a být prostě šťastný z práce, kterou dělá. A mimochodem, to je moje oblíbený arabský přísloví, co dělá, oni to teda mají na chlapy jenom. <laughs> ale dá se to použít na každého člověka, že? I na ženu. <laughs> Takže já to modifikuju na člověka, co dělá člověka šťastného, dobrá práce. A dobrá práce není to, že děláš práci za půl bilionu dolarů za hodinu, ale tě příčerně nebaví, nenaplňuje a tráví žení veškerý svůj čas. Ani to není práce, která tě strašně baví a, a je to super a vlastně tě ani nedá moc práce, protože to je ta zábava, ale nevyděláš na to, aby si nějakým rozumným způsobem zabezpečil třeba rodinu a svoje blížní. Takže ten balans, to je ta dobrá práce. A já to naštěstí mám a jsem za to strašně vděčný a miluju manky business. A neměl jsi to nikdy tak, že, že, často lidi právě říkají, že já mám to štěstí, že dělám práci, která je zároveň mým koníčkem a nestane se pak někdy tím vlastně, že se z tvého koníčku stane práce, tak jestli tě trochu ten koníček ne, neomrzí. to je pak takový, že už vlastně víš, že a my bychom teď vlastně měli jako nahrát další písničku, protože se to jako očekává, a, ale to by se nechce. Ne, tak takhle jsem to nikdy neměl, to zaplať pán spíš, spíš to, že to, to je zrovna teďka tenhle ten okamžik, kdy asi, my asi, my chceme udělat aspoň písničku na léto, protože Roman Holý pracuje na desce, nový desce je AR, ale už tak jako se začínáme bavit, my chceme udělat celou desku v Česky, hmm. což je jako vlastně strašlivý jako úkol velký, ale my prostě to chceme vybojovat, no a teď jsme se vlastně začali o tom bavit a tam je jediná věc, která jako, že mě vlastně, já miluju, když třeba jsme s Romanem, on má nějaký hudební nápad a teď ho spolu rozvíjíme a zpíváme svahelsky, jenom se tak jako džemujeme vlastně a někdy jsem tím pádem jako s drobným spoluautorem třeba té písničky, protože mě zrovna napadne nějaká vokální linka a to potom se stane tou melodí té písničky. Jo. Ale já mám, mě, mě to strašně na sobě mrzí, ale já nejsem člověk, já neumím psát texty, neumím psát hudbu, občas mi napadne nějaká melodie. Ale vlastně ani nemám úplně nějaký, a to já se opravdu třeba teďka tím docela intenzivně zabývám, jako o čem bych vlastně chtěl zpívat. A já to nějak jako nemám, já. Možná je to, možná, Roman se to jednou možná, možná jako na to přišel, to je otázka, že to je nějakou právě jako ukotveností tím, že jsem vlastně spokojený, že mě nic nevytrhává, z, jako z, že ten můj život, právě, že jsem měl to ohromné štěstí, že nějak, že, že žiju takový jako vlastně bezstarostný život, jo, což je ale štěstí, jo. Hmm. že když máš starosti, tak to není štěstí, že tak kromě třeba nějakých jako drobných smutných věcí který asi tady nebudeme rozebírat, to je třeba jako nemoc mojí dcery, která ji ne naštěstí neohrožuje na životě, ale má prostě epilepsii, tak to je ve ztrátě, jako, že když tvoje dítě není úplně zdravý, no tak, tak to, tě, to, to, je jiná věc, ale o tom zase, aby zpívali manky business, to není úplně asi, asi to téma pro nás, pro, pro hravou kapelu. Ale na druhou stranu mě vůbec ne nedělá jako problém přejmout uh, ten nápad někoho jiného. Jako vůbec to, to v tomhle tom, mi to žádný problémy nečiní. Takže pro mě je, jako když, když děláme desku, nebo když děláme nějakou písničku, tak miluju ten proces toho zrodu té melodie a té písně jako takový. Ale pak, když má přichy, přijít jako text, tak já se přiznám, že já už to mám z toho trochu, trochu dopředu strach, že to bude trvat moc dlouho, protože Roman je neuvěřitelně pracovitý, výkonný člověk, který tu desku vlastně celou udělá za <laughs> za půl, půl měsíce, za 14 dnů. A pak se prostě týdny dělají texty a teď jako, teď jsme třeba v angličtině si myslím, že to se, že texty začal psát Pavel Mrázek, což je basista Monkey Business a ve, ve, finále stejně ty nápady jsme vždycky dělali nějak dohromady, nebo hodně on a hodně Roman, takže on to potom vlastně jako nejlíp jako stvárnil, takže v té angličtině jsme se to poměrně naučili. Myslím, jako velice dobře, ty texty jsou podle mě fantastický z té poslední desky. No ale teď vlastně přichází ještě ta největší výzva, protože udělat čeština je strašně složitá v tom, že tím, jak je to náš rodný jazyk, tak se tam nemáš za co schovat. Je strašně obnažená. Jo, ne, ne, nejenom ve, ve zpěvu jako takovém, jako technicky, ale ale i v tom, i v tom co, co jí chceš sdělit, jo. A my jsme si teďka opravdu vzpomněli na, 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 na nejvě, asi fakticky největšího prostě textového genia. To byl Karel Kryl, podle mě, a na písničku, která je, kterou, která je v dnešní době jako neuvěřitelně platná, to je Bratříček. A teď jsme si vlastně šli to slovo po slově, a jsme, to je prostě, to je, ale to, to je perla za perlou. Jak to dokonale vystěhuje tu situaci, tu tíživost. Zároveň to ale není patetický. Je to, Vlastně, jako vlastně až romantická písnička. Ale to hmm. zároveň dohromady působí strašně děsivě. Ta hrůza toho, že jsem prostě věli ty tanky v těch maringotkách, hranatech, to je prostě taková síla toho slova. A my se vlastně do jistý míry celou dobu o tu sílu toho českého slova ochozujeme tou angličtinou. Zároveň ovšem ta angličtina ke stylu naší hudby je jako příznačnější, rytmice. Ale my už jsme si vyzkoušeli párkrát, že to jde. My jsme s Romanem udělali desku Neruda, projektu Neruda, který je celý v češtině a já si tam stojím za každou písničkou, myslím, že to vůbec nejsou špatné písničky. Tam jsem vlastně taky i mimochodem právě si řekl, aha, protože já jsem si ho říkal, já prostě mi ta čeština nejde a mě to nezní dobře a prdlačka, pořádně jsem to neskusil, takže, takže to je teďka náš úkol. Takže ta otázka je vlastně správná. Pak je další věc, že já, ne, ne, já, mám, já živý hraní, miluju zpívat před lidma. A Práce ve studiu je trochu právě tak, tam se to malinko stává tou jakoby prací, jo. Protože jsi zavřený většinou v nějaký kukani, ale musím říct, že my máme s Romanem dobrý styl, který mě baví a já se na to těším, až právě budeme mít ty texty, až budeme zpívat. To je, teď mám poslední fáze, asi dvě, tři desky, no ne, vlastně všechny. Byly pár, bylo pár desek, když je, když je člověk totiž ve studiu a ví, že za to studio tehdy ještě firma platí prostě denně na nevím, tisíce korun, hmm. tak má člověk takovou svázanost, teď to tada, tak, teď si tady se, musíme to tam dát. a, ale my s Romanem máme jako jiný systém, že my nemáme žádnou kukání, mikrofony prostě vedle, sedíme vedle sebe, Roman ovládá počítač a teď ještě Roman je právě sršně dobrý entuziasta. To je, mimochodem, to jsem asi možná ještě neřekl, Roman je jeden z nejlepších chlapů na světě. Je to můj nejlepší kamarád hmm. a je to tak báječný člověk, já jsem si to znova několikrát jako musel jako uvědomit, že člověk si to totiž nejvíc uvědomí v momentě, kdy mu je ouvej. Jo? a prostě nezažíváme hezký časy teďka. Válka a jak říkám, mám trošku nemocnou dceru, takže a ten nejlepší kamarád se pozná právě v těch mezních situacích, stejně jako životní, skvělá životní partnerka, já mám fantastickou manželku a uh, to, jsou, právě ty okamžiky, takže a já doufám, já doufám, že jsem, že jsem Romanovi jako podobným parťákem, mm -hmm. že když jemu, jemu je ouvej, že mu třeba pomůžu. Takže eh, Roman je entuziasta v tom, že když se, když se mi podaří nějaká dobrá fráze, nebo se tam říká, jo, to je ono takhle, jo, to je skvělý, a pojď, to zdvojíme a tohle. Takže v tomhle, stál, takže ta fáze je taková, jako mě baví to tvoření, ale v těch textech mám vždycky takovou. Ale je to asi tím, že z toho mám indrák. Totiž asi myslím, že to je tím, že kdybych prostě uměl si sednout ten text napsat sám, což by byl ideál, mimochodem, samozřejmě každý, to by bylo pro zpěváka ideální, kdyby sděloval jako své myšlenky, tak by to zaprvé všechno bylo rychlejší, jednodušší a, a já bych. Je to věc, která mi prostě, prostě dělá starosti, protože vím, že je mě, je, je mě hodně limitující a jsem se snažil třeba to zkusit sám a. Fatálně jsem sám sebe zklamal, takže uh, asi se budu muset uh, smířit s tím, že tato erudice mi nebyla dána a že budu do jisté míry interpret uh, jiných myšlenek ale, ale pokud jsou ty myšlenky dobrý, tak mi to nevadí. Ale já se na, na, druhou stranu na tom procesu taky samozřejmě účastním. To není tak, že by prostě Pavel Mázek přišel s hotovým textem a to ne, my to děláme jako dohromady, i když potom ten text třeba napíše Pavel, tak u těch ideí jsme spolu a vždycky to nějakým způsobem jako vyvěrá i ze mě, protože mě na tom vlastně mimochodem baví ta kolektivní práce. Já jsem rád součástí kolektivu, taky i jsem často dostával otázky, proč jsem nevydal nikdy solovou desku, proč jsem neudělal to? z tohohle důvodu, kdybych měl nějaký pnutí něco sdělovat a měl pocit, že to tak nutně chci, mě to nutkání to sdělit a zároveň bych věděl, že to nejsou témata pro banky business, no tak bych asi měl pnutí to udělat sám, ale to já nemám a do toho fakt já jsem, jako já jsem zvláštně, že já jsem, stra, já jsem, strašně rád středem pozornosti. já jsem prostě, jak jsem to už někdy řekl, nesexuální eh, exibici Ale, <laughs> ale eh, Zároveň jsem rád, když to dělám s těma lidmi dohromady. A já jsem opravdu měl neuvěřitelný štěstí, že jsem potkal Pavla Mrázka, který mě přivedl do Manky Business, a tím pádem jsem potkal Romana Holího a ostatní členy Manky Business. A já jsem se zrovna teďka na, na koncertě v, ve Vysokém meetu mít, říkal, říkal Martinovi Houtkovi, což je náš bubeník, že je nejlepší bubeník. A já si tím stojím. A Pavel je fantastický basista, Ondra Brousek je úžasný. Pianista a člověk. Oldá je fajn. Tady začalo je další téma, který ke kterému se možná dostaneme, protože v Manky Business došlo ke změně, která, která je velice nepříjemná, protože když z kapely někdo odejde kdokoliv, tak je to vždycky nepříjemný. Ale myslím si, že se nám podařilo to ten, ten takový, ten vlastně trochu ro, rozvod, on to tak mm -hmm. trochu je rozvod tak dostat toho sectí, to přečkat všechno. My jsme měli samozřejmě taky trochu strach, jak to budou reagovat naši fanoušci. Ale Toňa odešla to odešla a teď ona neodešla tak, že by práskla dveře, nebo my ji vyrazili, nebo my, někam. Ne, my jsme stáli přátelé a ctíme se a když byl Ovej a Tereza Černochová, která nastoupila do Manky Business místo Tony Graves, si udělala zranění a nemohla odjet šňůru, tak jsme zvolali Tony a Toni řekla, jasně, okamžitě jdu a pomůžu vám prostě dala 4-5 koncertů místo Terezy. Takže to je jako, to, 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 to prostě, to, ona, ona, vlastně vždycky bude součástí banky business, to, to je jako jasný. Ale celý to prostě do, vlastně dopadlo vlastně strašně, strašně dobře a já doufám, že se to nedaří co nejlíp a, a, přeju jenom to nejlepší. Takže Tereza je, a navíc Terezou jako jsme, jsme, kamarádi vlastně hrozně moc let, takže je to skvělý. Jsem šťastný člověk. A mám asi... dvě nádherné dcery. Jsi takový showman, stravný. jak jsi říkal, i právě v osobním životě s nejbližšíma přátelama, s rodinou. Nebo tam si někdo jiný, než když se zapne showman? kamera, nebo, nebo před divákama. Ale to to nemůžeš, jako, ale to, to se nemohl vědět. A showman je hrozný slovo. To je takový. je tak Já nevím, to je podobné jako, jako show, <laughs> slovo nebo třeba talk show když to jsou slova, ale oni za to nemůžou ty slova. Oni jsou samozřejmě do jistý míry přesně, nebo frontman třeba, jo. Ale oni jsou to slova, které přesně jako vyjadřují to, co mají vyjádřit, Proto se taky těžko hledají jiný, proto se tak často nadužívají, jo. A možná proto mají, třeba takhle sem v dětství Možná ten nesexuální exhibit No to se moc nepoužívá. No, <laughs> no jako exhibit se používá, ale jako zase v jiných trochu kulturách. Yes, no. no, právě to jsou většinou ty, ty sexuální. No. kdybych jako exhibit, tak... Hm. To by zároveň nebylo přesné, no, protože mě to nečiní až tak úplně sexuální zrušení. No, já si myslím, že jsem, ono to totiž není úplně otázka spíš na mě, ale na, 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 na někoho, kdo se mnou, kdo mě třeba dobře zná. Já si myslím, že jsem na pohody úplně stejný, jako, jako v normálním životě, protože já si myslím, že jsem dost upřímný člověk samozřejmě, kromě, kromě takových těch milosrdných lží, který si myslím, že jsou povolený. To je, to je taky strašně složitý téma, tohle, jako to je. Jako třeba? No, ono by bylo nejlepší, kdyby jsme byli úplně upřímní, všichni. Stoprocentně. Ale mám takový pocit, že potom by se tomu dalo říkat, by se to dalo nazvat asocialitou. Že, že do jistý míry takový lehonký lhaní, přilháváníčko je vlastně součástí společnosti. Stejně jako třeba monogamie která je taky vlastně naprosto nepřirozená pro, pro savce. <laughs> jako, jsme, jako, jako je člověk. Ale, ale, ta společenská věc to přece jako udělala tak, že už to dneska je jako v pořádku nebo normální. Že? No, jako, že jo, prostě. Takže e jo, tím, tím, pádem já nejsem žádný bojovník za monogamy. Jenom, jenom to uvádím jako příklad toho, že tady máš nějaký společenské konvence, který tě vlastně jako svazujou. Ale to je jako dobře, protože Prostě ve středověku si někam vylez do, do lesa a byla ta pravděpodobnost, že se nevrátíš, protože tě nějaký labka píchne rapírem do, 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 do ledvin, byla dost pravděpodobná. Takže oni ty společenské konvence, který vyvírají z židu křesťanské kultury, která nás jako civilizaci, respektive teď to tak krásně je, západní okruh civilizační, někam dostala je zcela je, je, je v pořádku. Tolst, to jsou věci, které jsou její součástí. Bohužel vlastně i to přelháváníčko přitom. Je to jedno z přikázání, ne? No, jako je, je to, to tak. hřích, no, kolhát, ne? No, ano, ano. Ty jsi se rozhodl jít cestou zpěvu, hudby a měl jsi někdy nutkání, nebo zkoušel si i podnikat? Když mě, mě to bylo tak snadný jít cestou zpěvu. Jo? No ale rozhodl Právě, jsi... Právě proto ten, ten koeficient štěstí je tam strašně důležitý. Já jsem měl extrémní štěstí na to, že jsem s chodou okolností náhod... A věříš na to takhle, že to bylo jako štěstí? Když no, si zatím člověk jasně. jde a, a, má tu píli, no, možná nějaký ten talent. Možná je to tím, že, jsem, že, že já se netiž nemám pocit, já netiž nejsem zase, jako, nejsem moc pracovitý člověk. Já jsem totiž eh, neměl to, jsem, jako, že, jsem bych si řekl, tak teďka budu zpěvák. Samozřejmě, jako, já už jsem předtím měl nějakou kapelu a točili jsme nějaký demáče a jsme to posílali někam. A, a si, jak nás hráli jednou v rádiu, na rádiu jedna, to jsem byl nadšený, že to tam jako je, že jo, jako a tohle, ale vlastně jsem si říkal, dobře, já budu mít nějaký jako zaměstnání a budu pak si jezdit ve volném čase s kapelou. Samozřejmě jsem toužil, aby na naše koncerty chodilo hrozně lidí a jako v úzovkách být jako hvězda, nebo něco to je tak další hrozný slovo. <laughs> ale měl jsem ohromný štěstí, že jsem potkal ty nejlepší lidi, který jsem mohl potkat v ten nejsprávnější okamžik. Ale, ale to, to vlastně nebylo předmětem tvý otázky, to jenom tak, abych to tady ještě zúraznil. Já moc dobře vím, že jsem měl ohromné štěstí, protože znám spoustu talentovaných lidí, který, který nevešli ve známost a, a, takovou a, a nejsou tak úspěšný. Přitom jsou třeba i možná talentovanější než já. Hmm. I když o tom dost pochybuju. <laughs> No a to podnikání, zkoušel jsi něco mimo obor? E, po, já jsem nepodnikal nikdy, ne, ne, ne. A tvůj nem... ta, táto byl podnikatel? No, můj tatínek uh, byl, byl továrníč, já jsem no. byl synáček továrníčků. No. Tak jestli si neskoušel ty něco sám? Ne, ne. ne Ani jsem... teď nemáš takové ambice? K nějaký jako zadní vrátka nebo něco takového? Na důchod něco? Nejlepší zadní vrátka je, uh, má Miraj navrátil. To, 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 jsem blbec. Měl jsem studovat si k tomu právě a práva a na to se člověk může vrhnout uh, i v covidu teoreticky. Že? Ale zase no. tam to se strašně mění, že jo? takže to musí být furt v obraze a pak to poleně dohání, když dlouho z toho vypadneš. Škol bylo na světě právníků, který práva vůbec nevystudovali. a <laughs> velice slušně se tím živili, než to prasklo. <laughs> Občas si stačí koupit titul. No, nebo, no, jako, nepravdu. nebo si ho vymyslet, to si začít psát judry. Teď jsou i takový ty případy těch falešných doktorů, že jo, takhle ginekolog falešný. No, a to, bylo, to, jsem, to jsem čet nějaký článek o tom. A to byl opravdu regulárně v Americe, byl chlap, který se za toho lékaře ale vydával opravdu řadu let. Mm -hmm. A ty pacienti říkali, ale on byl úplně že mě tolikrát pomohl. A i ten personál okolo říkal, on byl absolutně špičkový doktor. Jako. Který ten nikdy neudělal chybu, to bylo jako vtipný, že ono se na to přišlo úplnou náhodou, ale ne tak, že by prostě někomu podal špatný lék nebo něco takového. Ale tím bych teda rozhodně k tomu nechtěl nikoho nabádat, <laughs> fakt si myslím, že je le lepší, když ten člověk to vystuduje. To zrovna nedávno byla tady kauza, tady v Praze jedna plastická chirurgie, estetická medicína, kde se přišlo na to, že tam uh, se věnuje praxi člověk, který vlastně nemá jako vystudovaný doktora. No a to se to jako řešilo nějak. Je to nedávno pár měsíců zpátky, podle mě. U té gynekologie by to bylo asi zajímavější. No, tak takvý to, to bylo taky v nějaké komedii, že jo, chci být gynekolog slavných hvězd nebo něco <laughs> Já mám v rodině gynekologa, to je to takový můj vzdálený bratranec a jak jsme se s ním o to, jednou jako o tom bavili, a to, abych tohle, tohle lehtivý téma klidně. vlastně právě on říkal, ale on víš to, o tom, že to není lehtivý téma. Jako to, to, je, to je taková ta představa puberťáků, že to je ideální zaměstnání, ale není, protože prostě tam se řeší úplně jiné věci než sex. Jasně, no. Třeba i třeba proč sex nejde a takovýhle věci, že? já to ale opustila, <laughs> že to zavání takovým tím vousatým dvojsmyslným chlapským humorem a to ne. Jo, jo. No my máme v rodině třeba urologa zase třeba, no? tak to je taky zajímavý. Ježíš, tak ho to ještě rychle, rychle dál. To. <laughs> No, blíží se 50, tak bych asi měl navštívit. Pro tu. no, uh, ty jsi říkal, že to bylo hodně, tam byl, z nějaké části i o tom štěstí. A tenkrát, když ty si studoval pedagogickou fakultu, nebo ne fakultu, jako střední školu. Střední školu, no. Střední školu pedagogickou. Tak měl jsi už vybraný nějaký to zaměstnání, čemu by se zvenoval? Chtěl jsi třeba učit právě? ne. ne. A to, řeknu hned proto, že já jsem hned seznal už na prváku, nebo v prváku, v druháku, na praxích, že to je tak příšerně fyzicky a psychicky námahavý zaměstnání. Až si zase nějaký pitomec bude, bude říkat, proč ty, proč ty učitelé chtějí zase přidat. iť co, tak si vyprávějí něco s dětma. a si to kde každý zkusit. E, úplně stejně jako, jako jako medicína, u nás je školství brutálně podfinancovaný. Brutálně. A my bychom se měli ale okamžitě probrat jako společnost a uvědomit si, že zdraví a naše životy je stejně důležité jako naše budoucnost. A pokávat ty učitelé nebudou brát aspoň trochu slušný peníze, pokud to nebudou takovýhle almužny to samý u lékařů, tak se nikam neposuneme. Tady kde jaký troubativ prostě bere, jako já, já, já jsem pozor, já jsem pravičák, takže já nemám jako levicový jako v tomhle tom tom, tom ale tohle, tohle právě je pravičáství. My musíme investovat do naší budoucnosti, protože pak se nám to vrátí. To je normálně investuje prostě to je investice a my děláme příšernou chybu, zásadní. Tohle to je opravdu mimochodem vážný téma. Ale ty, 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 peníze ani nehrály roli, ale prostě fakt to, fakt to je příšerně namáhavá práce. Já jsem, já jsem, měl třeba dopolední v mateřské škole, přišel jsem domů, byl jsem fakt zpráskanej pes, večer jsem měl jít do a nikam jsem nešel, protože jsem byl úplně vyřízený. Máte sám, to, to my jsme ještě teda byli dva, protože já jsem byl většinou jako kruce, jako učitel, co to ti jako nesvěřej děti, ne takhle jako, když jsi jako učitel pro pro, pro, mimochodem pro mateřské školy, já jsem, i, i, i první stupeň musíš mít vysokou školu, jo? ale, a mimochodem právě jsou strašně tak jako bakatelizovaný učitelky v mateřských školách, ale to už řekl, to už napsal nějaký slavný uh, spisovatel, že jo, všechno, co jsem co, co osvědí, jsem se naučil v mateřské škole. Tam to začíná, to, to je právě to se z toho studia ještě pamatuju, že ten vývoj toho dítěte se nezačíná odehrávat na základce, ale co mu štěpují jeho rodiče už, už jako od úplného miminka je strašně důležitý. Co zažívá, jo, to, víte, ve kterým, to je strašně smutný, víte, ve kterém dětským zařízení je nej, největší ticho v kojeneckém ústavu. Je hrůza, co? Je to proto, že ty děti po určitý chvíli přestanou plakat. že oni pláčou, protože chtějí napít, najíst, to, toho se jim dostane nebo že jen, jenom, něco je, ale ty, ty sestřičky tam nemůžou prostě chodit pořád k těm plačícím dětem. Takže oni toho počase nechají. To je strašně smutné. Tam začíná determinace. Pak člověk může skončit jako Miloš Zeman. Jako frustrant. Jo. Ano, odskakuju. Nebo Andrej Babiš. Nebo to, to mi Okamura. A um, um, ty učitelky v těch, v těch, mateřinkách jsou vlastně na, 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 vlastně na tom nejnižším stupni toho ohodnocování. A to je strašně nespravedlivý. Že dělají tu nejdůležitější práci, protože do jisté míry na jejich práci závisí, jaký člověk přijde do prvního ročníku základní školy. A jak se bude vyvíjet Je to, tam to začíná všechno. Takže tam, měli, tam by to mělo začít. Bylo by úplně ideální, kdyby jsme rovnou všechny mateřské školy byly ideálně Montessori. To bych viděl já, Vůbec nechápu, proč to vlastně neděláme, protože to je jeden z nejlepších jako, pedagogických systémů. V tomhle to malinko, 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 malinko je dobrý být diktátor. <laughs> o, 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 ovšem, A tam se to většinou ale nepodaří, protože to bylo to krásné, to je jenom taková didaktická vsuvka. Montessori systém prostě téměř ze dne na den rozkázal Mussolini ve 20. letech, že prostě celá Itálie přejde na Montessori systém. Montessori v tu chvíli, paní Montessori ještě žil, samozřejmě žila, byla vlastně mu nakloněná, protože on se jevil jako sice tak trochu diktátor, ale osvícený. No a pak se samozřejmě na konci 30. let úplně rozbratřili. Montessori, paní Montessori šla do exilu. No a on, protože byl na ní naštvaný, tak to zase ze dne na den zrušil celý ten systém a přišel k tomu zpátky původnímu. Ale Itálie to uměla dělat, prostě v podstatě téměř ze dne na den přišli na jiný. A je ten systém? systém? Vklade se úplně jiný důraz. Ono se tak jako tvrdí, že byl vymyšlený pro, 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 mentálně postižený děti, ale ono to není pravda. On byl vymyšlený pro děti z vlastně... Jakoby ze speciální škol, kam byly dané děti, který byly jako ne, o kterých se předpokládalo, že jsou jako nenaučitelní ničemu. Takže to byly jak mentálně postižený děti s nějakým, nějakým jako nějakou mentální retardací, nebo často to byly divoký děti, děti v, v jako ve zvláštních jakoby v úzovkách a školách, který v té době, to znamená na začátku 20. století, žili v nějakých příšerných ústavech, které se dost podovaly blázincům pro dospělí. Takže asi, asi dokážeme představit, jak na přelomu 19. a 20. století vypadal blázinec. A paní Montessori prostě řekla ne, Takhle ty děti přece nemůžou být. Byli to často syrotci, protože který neměl kdo vodit do školy a tak dále. No, a ona vymyslela takový soubor určitých jako, cvičení, jak manuálních na, na, na procvičování jemné motoriky, tak na paměťový uh, centra a tak dále. A prostě vyvinula celou soustavu uh, pomůcek, hraček a uh, učebních postupů, uh, který mají, jsou ohromně efektivní, protože prostě. Uh, umějí pracovat. A mimochodem už vlastně rovnou pracoval se společnou skupinou, to, to tolik diskutovanou inkluzí, která podle mě není úplně šťastná, to je další, jako, ale do toho bych se nechtěl úplně pouštět, protože zase odborník nejsem. Ale myslím si, že to není úplně ve 100% jako správná cesta. Je správná cesta, když je, děti vidějí, že společnost kolem nich je rozmanitá. To znamená, že jsou tam i lidi s postižením. To je jako v pořádku. Ale mělo by to mít nějaký jako balans. Je otázkou, jak nastavit ten parametr pro, pro, třeba ten druh toho postižení, jak jako um, spíš kvůli těm, těm, těm dětem, kteří jsou postižený, než kvůli těm v úvozovkách zdravým. Jo? Že zdraví jsme všichni. Nemoc a postižení je jenom, jenom obrázek a ten není vůbec důležitý. Mimochodem, jenom uzavřu tohle téma. Náš školní systém, a to by, jsme, to by měl bohužel tohle říct třeba premiér, minimálně by to měl říct třeba ministr školství, náš školský systém je katastrofální, je katastrofálně zastaralý. Je to největší chyba, kterou jsme od roku 1989 udělali. Je to asi jediná věc, kterou. V, v, vlastně vyloženě vý, jako vyčítám tomu podle mě skvělému demokratickému režimu, zřízení, který tady máme. Uh, určitě se stalo spoustu jiných ještě jako třeba viditelnější chyb, ale tohle je právě neviditelná chyba, která nás stála strašně času a bude nás ještě strát strašně peněz. A už dávno jsme mohli být dál. Do jistý míry s tím souvisí i finanční negramotnost určitý části obyvatel. Uh, i to samozřejmě souvisí s určitou sociální strukturou e, obyvatel, která není úplně šťastná, samozřejmě máme tedy vyloučený lokality. To všechno s tím souvisí a mohlo by to hrozně moc pomoct všem těm problémům, který nás čekají, obzvláště teď, kdy podle mě nepřichází úplně e, ekonomicky hezká doba. Na nás tím se na to se připravme, na všechny to dolehne. E, a to jsem optimista. Takže si myslím, že to se z toho zase dostaneme samozřejmě a že to pravděpodobně bude trvat menší dobu, než si teďka myslíme. E, ale katastrofálně je to, že nejúžasnější, nejlepší školní systém v současnosti má Finsko a ostatní skandinávské země. Finsko s tím začalo v roce asi 75 se školskou reformou. A teď poslední tři roky jsou nejlepší na světě. Což je teda strašný. To znamená, my když začneme teďka, tak máme před sebou skoro 40, no, přes 40 let toho, že to bude třeba úplně nejlepší na světě. Ale jsou kroky, se kterými by se dalo začít. Finsko Anet. je taky nejšťastnější země na světě. Podle jakých parametrů je to měřený? Já a... jsem četl něco jiného. Zase obecně se říká, že ty severské země naopak kvůli tomu, že tam mají dlouho tmu, takže tam mají nejvíce sebevraž. Třeba Švédsko podle mě má snad jedno z nejvíc Myslím, to je z Finsko. Finsko. Finsko? protože tam je, tam je skutečně tam je poměrně rozsáhlá oblast, kde je uh, polární noc. No. no a ty si vím, že máš prostě skoro půl roku tmu. No tak to prostě musí působit. Nejvíc procent sebebereš podle mě v Japonsku, kde to je daný jako jejich mm, přístupem k tomu, tou, jak, vlastně tou měná, kulturou toho, jak člověk zachází se svou odpovědností vůči společnosti. No. Já jsem teď četl Finsku, tak tam je samozřejmě víc parametrů, nějaká to, jako no. životní úroveň, prostě přesně školství, vzdělávání. Proto je tam Vy... taky mimochodem docela silný alkoholismus. Hmm oni se snaží řešit ekonomickou prohibicí. To znamená, že alkohol je tam strašně drahý. Já jsem teda četl něco jiného. Já jsem četl o tom, že, že paradoxní je to, že m, pro štěstí, že, že ne, neexistuje úplně přímá úměra mezi štěstím a ekonomickou situací, což přece víme, že štěstí si za něj nekoupíš, <laughs> ale uh, uh, že šťastnější jsou národy, kde třeba svítí slunce furt skoro. A kde je teplo? Kde tím pádem člověk třeba nemusí tolik řešit, jestli si může něčím zatopit, když nepotřebuje topit. Asi záleží, jaký tam jsou parametry. To, to byl ano. zrovna článek, který spojoval to, jak Finsko je skvěle připraveno na válku a právě, že oni to jsou záro, tohohle... pohledu zároveň, asi... Zároveň no, podle toho, že no. Břičku nejšťastnější, no. no, nejšťastnější zemí na světě. No, já jsem četl, že ono se na to dá jít jako. Určitě více způsobama, jo. Protože ty můžeš se zeptat těch lidí. jo a ten článek byl o tom, že když se zeptali jenom těch lidí, tak vlastně zjistili, že prostě nejšťastnější země na světě je nějaký malý stát někde v Karibiku, kde už prostě s nějakou náhodou 150 let nebyla válka. Vyhybej se tomu víceméně nemoce, nějaký zásadní. A ty lidi jakoby nemají nějakou perfektní zdravotní péči, ani školství. Ale vlastně když mají hlad, tak si ulově tu nejlepší krevetu na světě. Když mají žízeň, tak si napijou ze zdraví vody, protože tam je zdravá příroda. Nebo si rozlousknou prostě kosový voře, který má tak úžasnou tekutinu a vlákninu a jsou všichni vlastně víceméně zdraví, protože mají že zdravou životosprávu, dělají tam prostě super, super nějaký drinky. Takže to je samozřejmě ten ten balans těch věcí pak jsou takové ty velké studie, kde se právě i zmiňuje, jo? Jak, jak je tam bezpečnost, jaká je tam kriminalita. Jo? Ale to, to, to jsou složitý tohle věci. To se podle mě nedá tak úplně jednoznačně říct. Ty jsi zmínil prezidenta Miloše Zemana trošku si na teda politiku. Nedávno jsi byl na rozhovoru u Petra Pavla, tak mě zajímá, jak na tebe působil a případně, jestli je to pro tebe jeden z těch kandidátů, kterýho by si volil v prvním kole. Mm -hmm. Je to, určitě, je to určitě kandidát, který, který ho zvažuju. Taky uvidíme, kdo budou ty ostatní. Zatím vlastně v podstatě víme jenom o jednom člověkovi, který jasně deklaruje, že se do toho pustí. Já to mám tak a řekl jsem mu to teda i upřímně. Protože on mě požádal o veřejnou podporu, tak jsem mu řekl, že, že, že ho musím odmítnout z několika důvodů. Ten hlavní důvod je ten, že si myslím, že bychom se do toho měli přestat montovat já myslím, jako kulturní obec. Že jsem dokonce i přesvědčen, že často spíš děláme medvědí službu. Protože prostě my, my, my se musíme zamyslet nad tím, by bylo by dobré se zamyslet nad tím, já vlastně vím, proč Miloš Zeman dokonce dvakrát to klání vyhrál. Protože to je prostě všeho schopný člověk. A je schopný i věcí, který prostě ne, normální slušný člověk nedělá. Protože Miloš Zeman není slušný, hodný člověk. Je to zlej člověk. Takže je, je, naprosto bez skrupulí ochotný lhát, kdykoliv se mu to hodí. Z čehož byl několikrát souzně uznán, to znamená, neříkám žádnou lež. Říkám pravdu. Jo. Miloš Zeman je brutální lhář, který tady v té zemi napáchal spoustu hanebností. Teď zrovna čtu knihu pana Kmenty, Rudý Zeman. A Vždycky jsem si myslel, že jsem si v politice docela dost věcí pamatoval, ale nepamatoval jsem si toho ani, ani třetinu všech těch kaus strašlivých. Takže ono to je vlastně s podívem, jak je možné, že ten člověk se vůbec s prezidentem stal po tom všem, co tady ne, jako v politice udělal. Jako, co, co všechno reprezentoval. Ale eh, nějaký důvod to má, a určitě to není tím, a to mě vždycky strašně jako mrzelo i na spoustu mých kamarádů, jo, ale sami jako pitomci a tohle to. Ne, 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 to není pravda, vůbec, vůbec. Jako. Volila, volila, ho, volili ho lidi jako my, který akorát mají jako jiný názor, což musíme respektovat. Samozřejmě pozor, třeba naprosto nutně říct, Miloš Zeman se zcela demokraticky stal dvakrát prezidentem. To nespochybnuju. A to musíme respektovat, bohužel. Teda respektive bohu dík. Proto jsme v roce 89 chtěli. A my se musíme vynasnažit jakoby oslovit ty lidi z té druhé strany barikády. Já jsem, já, já ještě, ještě trošku odbočím k jiný věci. Já si myslím, že zásadní problém byla přímá volba prezidenta. A ne proto, že zvítězil Miloš Zeman, ale že přímá volba prezidenta je paskvil v našem politickém systému. Náš politický systém na to nebyl připraven. Udělali to politici jenom z populismu napříč politickým spektrem. Byli všichni politici brutální, populisti, protože moc dobře věděli, že vlastně hrozně moc lidí si to přeje. Já nevím, že ale taky hrozně moc lidí si přejou, aby byl trest smrti. A přitom není dobře, aby byl trest smrti. To je prostě středověký nástroj. Jo. Prostě politici mají uvažovat jinak. A měli by. Jsem naivní, ale měli by. A ten populismus je to poslední, co by měli mít. Jo. A uh, ukázalo se, že to skutečně není dobře. Protože jedna z věcí, která právě je následkem, je již následek je přímá volba prezidenta, že nás právě rozdělilo ve dví. Na pluralitním systému, na parlamentní demokracii našeho, stři, na, našeho střihu je právě skvělý to, že uh, se rozmělňuje radikalizace té země, té společnosti. Jo, protože tady někdo je umírněný lebičák, tak volí ČSSD, někdo je radikálnější lebičák, tak volí komunisty. Jo? Tak se, tak se hol s ním nepůjdu na pivo a nesednu s ním k jednomu stolu. Pak je tady někde někdo tak jako ve středu a je věřící, tak volí KDU ČSL, kteří tak jako, jo, když si to nějak, dáme si to na známý strany našeho jako, nějakého vnímání. Jo, pak tady máme prostě pravicově smýšlející voliče, který mají možnost volit ODS, ale když tam dojde k ODS nebo v ČSSD k nějakým jako fatálním problémům, jako třeba byl sarajevský atentát, takzvaný na Václava Klauze, tak se část lidí z ODS odštěpila, založili si jinou stranu, pak se následně jiní lidi odštěpili z jiných stran, založili si TOP 09 třeba. A člověk měl furt nějakou jako, jako svůj, svůj náhled na to, kam by ta země měla směřovat, a to nejenom jako vnitřní, vnitřní politika, ale vnější politika, tak máš najednou jako víc variant, která může být, jo, ta, ta, paleta je prostě jako širší a ta, ta fialová není jenom jedna, ale je i lehce nachová a i purpurová. A ty si můžeš tak jako, tak jako jo, žádná z těch stran nikdy přece nemůže být stoprocentně ideální. V každý té straně bude nějaký zmetek, tomu se nedá zabránit prostě. S politikama se mimochodem nechodí na pivo, ale politici se mají kontrolovat a mají se neustále právě být v pozoru. Hele, klapci, děláte pro nás tady. Další věc, politici nejsou žádný hvězdy, žádný star, žádný frontmeni. Ani jeden z nich, to jsou úředníci, námi zvolení, aby vykonámi zpravovali zemi. Jejich úkolem je zpravovat zemi nic jiného. Jejich úkolem je ne nás kontrolovat a ovládat, ale garantovat nám to, že kilometr dálnice nebude prostě dva a půlkrát dražší než v Německu a že ho postavit netrvá dva a půlkrát díl než v Německu. Jenom tak jako to. Takže ta přímá volba do tohle z toho vrazila fatální klín toho, že nás chtě nechtě, z logiky věci, když se v druhém kole utkávají dva lidi proti sobě, no tak je prostě to jasný, že to je mažňáka a, a losna, že jo? A teď prostě koho volíš? Losnu nebo bažňáka? To prostě třeba bažňáka. Ale bažňák už tam není. Takže to je jako normální, jo? No a teď prostě samozřejmě to tu, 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 společnost by polarizovala a ono to do dneška vlastně e, prostě bohužel nese to ovoce, protože to, to v momentě, kdyby třeba covidová situace přišla a my neměli podle mě jako přímou volbu prezidenta, jsem přesvědčen o tom, že by to tu společnost takhle nerozdělilo protože bychom furt byli víc strukturovaní. Ale tady máme nejvyššího ústavního činitele, což je nejvyšší ze všech úředníků. Žádná superstar, žádný monarcha, když se tak chová třeba teďka. Ale není, to je úřada. Hmm. Rozdíl mezi ním, mezi prezidentem republiky a, a úřednicí někde na úřadě je, je, jsou oba úplně stejný. Jsou to lidi, kteří zpravují naší zemi pro nás a my je platíme z našich daní. To znamená, mají se zodpovídat nám. Ani ne svým voličům dokonce. Ale to byla prostě zásadní chyba. Zpátky k panu Pavlovi. Já jsem řekl za prvé teda to, co jsem řekl. To znamená, že si prostě myslím, že by se měl obrátit na, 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 na úplně jiný, jiný, lidi, na, na odborníky, na, na, lékaře, na, ne, na odborníky, na cokoliv. Na nás, na všechny, na jako, jako na občany. Na řezníka, na, na traktoristu, na, na lékařku, na, na úřednici, na, na, na kohokoliv. Jo, že, že prostě to nefunguje. Ne, evidentně to nefunguje, protože on potřebuje oslovit i poměrně podstatnou část z toho druhého břehu. Právě tu barikádu, kterou mezi nás do jistý míry Miloš, no hlavně Miloš Zeman a Andrej Babiš postavili, tak ji musí naopak rozbořit. A říct ne, pojďte, budeme všichni spolu. A musí přijít s nějakou fakt zásadní vizí která bude dostatečně silná na to, aby nás všechny bavila. Nebo velkou část i lidí, kteří doteďka do prostě volili tak, jak volili. A druhá věc, že jsem mu řekl, že mám docela problém s jeho komunistickou minulostí, ale že musím uznat, že se mi od začátku líbí, že se k tomu postavil jako chlap. Že nikdy nelavíruje, nekecá. My jsme museli, když jste chtěli studovat, i rovnou řekl, že prostě to byla blbost a že prostě toho lituje, že to toho to mrzí. Takže pokud bude ve druhém kole, pokud by tady byla třeba modelová situace, i když já se furt zdráhám vůbec uvěřit myšlence, že někdo uvažuje o tom, že by teď už ne trestně stíhaný, ale obžalovaný člověk vůbec měl tu drzost jako kandidovat na prezidenta. To si nedokážu vůbec představit. Ale kdyby k tomu došlo a ten člověk byl proti panu Pavlovi ve druhém kole, tak nebudu mít vůbec žádný problém uh, volit pana Pavla. Já teda k volbám půjdu, takže že si myslím. Uh, takhle, další, že on to, on to tak se ztratil občas, překlad, on to říkal, i Miloš Zeman, že by volby měly být povinný. Hm. Další jeho bolševická prostě zvrácenost. Už ten název, to je volba. To je volba. A volba vždycky znamená, že si můžeš zvolit, co chceš to je právě ten, ta úžasný na instrument tý svobody. A volba je i dejít k volbám. Pak samozřejmě před kámošem máš třeba, kámoši ti můžou zcela oprávněně říct, co ty tady kecáš, ty vůbec se k ničemu nevyjadřuješ, když se z toho nezúčastnil. Samozřejmě se vyjadřovat může i dál. Pochopitelně. To je volba. Nejdu, nejdu k volbám. Akorát by bylo dobrý, tímto bych chtěl osvětový naše spoluobčanstvo zapůsobit ti. Není neznamen, Ten jeden hlas může udělat strašně moc. Přiže když se z jednoho hlasu stane tisíc nebo milion, tak dokážeme strašně věcí. Využijeme ty svobody. Jít k volbám je super věc. A je to ale odpovědnost. To znamená, na druhou stranu, fakt si to rozmysleme. Je vidět, že byť prezident republiky, já to mimochodem vůbec nechápu, že mám silná postave české politiky. Jako silný hráč na politickém poli. Jak? Iť, má, iť skoro nemá žádný pravomoce, což je v tomhle případě naprosto v pořádku. Iť, iť, to on nemá žádnou moc výkonou. Naštěstí. To by byla hrůza. Jako. Co to on je jenom úřadem. a to No a, a to dělá blbě. To, no. to, to mu nešlo nikdy reprezentovat. Jako. Ten ani slušně pozdravit. Takže, to, jako. takže právě. To je, to je ta věc. Jako. Jo. jo. A oni jo, zvolíme, oni tady nebudou ty uprchlíci. I to nedo, on na to nemá žádný pravomoc. On to nemoh, kdyby se tehdejší vláda rozhodla, že, že přijmeme půl milionu uprchlíků, tak to, tak to prostě udělá a on nemůže dělat vůbec nic. Jako. To znamená, fakt o tom přemýšlejme. Neřešme jenom poslední kauzu, která, která byla těsně před volbama. E, moc dobře si snažíme zapamatovat, jak který ten politik napříč politickým spektrem co říká a co říkal už před čtyřma lety třeba. To znamená, že jsme, že jsme u toho vzdělání Jo. Do jistý míry nám i trošku chybí takové něco na způsob, ono to teda bude znít pejorativně, protože to za komunistů to nebylo nic jiného než propagandistický kanál, jak mučit děti, to byla občanská nauka. Ale je jako je žalostní, když se občas s někým lehce připsu na sociálních sítích, že ty lidi vůbec třeba ani nevědí, jak vlastně, jak vlastně funguje náš politický systém. Třeba krásný diktát z Evropské unie, jako jo teď to je demokratické společenství, kdy my máme určitý počet lasů, můžeme působit na ostatní, to je, to je normálně, pojďme přesvědčit ostatní o tom, že jejich názor je špatný a náš je lepší, to je demokratické zřízení, to není nějaký diktát. Jako. Nemůže být z podstaty věci. Ano, diktují. většina diktuje. Jo? A pozor, důležitá věc, to neznamená, že většina má vždycky pravdu. Často se bílí většina. Ale o tom je demokracie a svoboda. A ty jsi... zvážněli, co? No, no, trošku. Jo. A ty, jak jsi zmiňoval, že tě požádal uh, o přímou podporu, tak uh, padlo, jakou formou? Nebo já si to nedovedu představit, jako jaká ta přímá podpora. Jako to, že natočíš nějaký spot na, na YouTube, kde budeš říkat, budu volit uh, my jsme Petra se... Pavla, tak my jsme to přijde se... takový jako slabý. My jsme se takhle daleko nedostali, mm -hmm. protože jako Tam Ale já si myslím, že to je velice rozumný člověk. a jako Já jsem opravdu přesvědčený, že. Pokud se stane prezidentem, tak bude určitě takhle. I gorilý samec Richard z Preskézo bude lepší prezident než Miloš Zeman. To je jako bez debat. Ale zároveň není jedno, kdo se tím prezidentem stane. To znamená, myslím si, že pan, pan generál Pavel bude dobrý prezident, pokud se jim stane. Ale nevím ještě, kdo třeba, třeba tam bude lepší kandidát. Nějaký pro, podle mě. Takže já ne, nemůžu teďka říct, jestli ho budu volit nebo ne, protože prostě nevím vůbec, z koho ještě budu vybírat. Hmm. Vybíme, ale tam bude. N, i, Samozřejmě mě by se právě třeba líbil někdo, to jsem řekl generálovi, kdo prostě nemá vůbec žádnou komunistickou milovost. Strašně by se mi líbila žena. Myslím, že bychom to potřebovali jako sůl. Vidíme to třeba na Slovensku, jakým krásným způsobem ten ten půvab a elegance, zároveň ale v, ve správnou chvíli razantnost u slovenský prezidentky Čaputový funguje. Jako, to je přesně takový dlouho prezidenta, abych si já představoval. Slušního, reprezentativního, který ale ve správný okamžik umí v společnosti říct i nepříjemné věci. Od toho by tady ten prezident vlastně měl být. On by měl být vlastně do jistý takový farář. Že jo? Vlastně. <laughs> v čem přesně myslíš? No ne, tak to je, to je, farář je ten člověk, který, když prostě někde hoří, tak e, začne zvonět zvonec v kostele a lidi tam do jisté míry běžejí e, jako hledat určitý přístřeší a určitý e, poklid bezpečí. A on jim často říká i nepříjemné věci o tom, věcí jsou, jak se třeba chovají, že by se měli chovat jinak. Do jisté míry. Jsou <hým> morální autoritou. Ale já jsem v tomhle s tom naivní, já jsem silnej, Uh, já jsem pišnej Havloid, takže uh, samozřejmě rád vzpomínám na dobu, kdy jsme byli na prezidenta mimořádně hrdý a pišný. Mě teda překvapilo to, jak jsi říkal, že by ty a ostatní takhle, možná ze show by se k tomu neměli vyjadřovat. Ne, to jsem neřekl. Vyjadřovat. Každý máme právo se vyjádřit, to je právě ta věc. Každý občan. Tak montovat já, nebo... Ne, já, – Ale my jsme to měli opustit, se to neměli montovat. No. My jsme měli opustit takovou tu opravdu takovou tu otevřenou velkou podporu v těch v těch spotech a v těch, v těch sociálních sítích. a Volíme a to a to a tohle. – jako to nefunguje. nechat jsme si tu důchodu. kritiku, ale ne, nevyjadřovat přímo podporu. Protože ty se často vyjadřuješ, třeba. – Ano, protože já se cítím... – Na svém Facebooku, v rozhovorech. – Hele, mně se strašně nelíbí, když se kdokoliv nadřazuje na jiný lidi. Já nemám pocit, že bych byl tím, že jsem... Známý nebo známější, než někdo třeba jiný, že bych byl něco víc než ostatní, to přece takhle vůbec není. Jako... A zároveň, že bych měl třeba pocit, že můj názor má větší váhu nebo větší právo na, na prosazení. On je akorát víc slyšet, protože mm, se mnou často někdo chce dělat rozhovor, tak je asi víc slyšet, ale to no, neznamená dokonce. Já, furt, já hlavně mám tendenci neustále o sobě pochybovat. Já nejsem žádný odborník. Kolik máme samozvaných odborníků, kteří mají pocit, že mají patent na všechno? Jako to, jako to, to, ne. To, naslouchejme těm chytrým lidem. Jako. Já se přece nebudu přijít s paní Drábovou o tom, jak má fungovat jeden reaktor. A to, že jsem si přečet prostě pět knížek o Černobylu země odborníka nedělá. I když jsem se dozvěděl, třeba, jsem se teďka dozvěděl, co je vodou moderovaný reaktor, což je strašně, strašně zajímavý. A to byla ta chyba právě Černobylu. <sled> <sled> No a, a, a teď jsem zapomněl, co je ta druhá, co byla v té době druhá, ta dru ten druhý systém, který měli ty američani, I, ale i rusové, to nevíte. Myslím, že to byl nějaký pain. Jako na to chlazení, nebo? Ne, to právě, to, je, to jsem, já jsem si vždycky myslel, že voda v tom reaktoru je na chlazení, to taky, ale ona je tam jako moderátor té reakce. Moderátor znamená, že ty nemůže nechat tu reakci rozběhnout, neko, nějaký, aby se nekontrolovaně ne. to pak hmm. je výbuch, nejvíbůh. A ty ji potřebuješ jako řídit, aby. aby, aby no, a to jsem vůbec nevěděl, že ve vodě uh, ty, ta, ta voda tu reakci zpomaluje. Hmm. Což mě, mě v životě nenapadlo, že voda je krásná věc k pití, že jo. Ne, jak No, člověk se furt něco rozvídá. Do <laughs> no, uh, takže takže my máme absolutně naprosto jakýkoliv úplně stejný právo, jako jak jsem říkal, jako řezník, jako, jako učitelka, jako, jako lékařka, jako, jako prostě dělník někde v, v, továrně. my jsme úplně stejný lidi z masá e, prostě jako... Ano, někdo měl třeba větší štěstí v životě. To, to, to se tak stává. Že? Jako, někdo hroznou smůlu. To bohužel je, je věc, kterou, kterou si prostě extrémní levičáci nikdy nepřiznají. Když se takhle často vyjadřuješ k nějakým kauzám nebo politice, stalo se ti někdy to, že nějaký váš fanoušek, třeba manky Business nebo, nebo tvůj osobní, že třeba řekl, mmm, tak to jste mě zklamal, protože já jsem uh, volič Miloše Zemana a ty, těma vašima výrokama je vidět, že nejsme na stejné ti přestávám vás poslouchat. Nebo... A jestli, jestli se to něco do takového očí stalo? mi to nikdo nikdy neřekl. Internetová diskuze. No, no jasně, na Facebooku <laughs> hmm. byly i výrušky. Jo, jasně. Zkuže. Takže se to stalo. A zajímá mě... V momentě, když jsem si z něho udělal podle mě je, je takový je, neuvěřitelný mistrbo bon přece, se mu bude mít určitě smysl pro humor. Všimli jste si, že vůbec nemá smysl pro humor, Miloš Zeman? Teď určitě ne. Nikdy ho neměl. On jenom dělá hnusný vtipy na jiný lidi. Jako, že Ale sám jako ostatní. Ne. Nejhorší věc, kterou můžeš udělat právě, to bylo krásně vidět na úžasné věci, miluju z toho ven na těch trenkách, I to je, oni ho tak vybrapčili na kulích, to je tak nádherný, ale přitom je to milý, na tom není nic rozdíl. to je tak neinvazivní. A protože se znám s Romanem Týcem řadu let a jsme oba bratři skauti, to je ta skautská věc, oni mu sebrali tu vlajku. A tam vůbec nejde o tu zástupu, oni mu sebrali vlajku. A jeho reakce, místo to, kdyby to právě byl člověk, který má smysl pro humor, tak řekne, jo kluci, fajn. A on pak ještě šel ty trenky tak blbě s požární asistencí spálit. Ježíš, Kriste, to je ubožák. No, takže, takže tak. No. Takže já, to, to bylo, já jsem na, na Facebook nebo na Instagramu udělal takový video, že jsem ho lehce připarodovával a právě to bylo jako reakce na to pálení. A dělal jsem červená seliné záře, což jsme mimochodem zpívali ve skautu jako kánon. Takže jsem si to tak jako celý tak jako pospojil a tam mi právě občas někdo vyhrožoval. A tím, že to bylo v internetové diskuzi, tak uh, předpokládám, že jsi se jako nepouštěl do žádných uh, diskuzí s tím člověkem, jako, že by si to nějak vysvětlil ne, ne, nebo se ne, no, to, to obhájil. Jako, nebo... Já m, diskutuju docela často, snažím se to dělat méně, abych měl taky čas na rodinu. A bolí mě palce často. Ale občas jo, když mám pocit, že ten člověk m, za to nějakým způsobem jako stojí, že, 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 jako, když ten člověk prostě začne nadávat a, a, a píše úplně lži a nesmysl, tak to vlastně nemá smysl, fakt to, to nikam nevede. Ale eh, on se snad neurazí, ale já mám jednoho takového člověka v přátelích na Facebooku, což je bývalý, myslím, že teďka vystoupil z komunistické strany, je to redaktor Halonovin, Roman Stanislav Janou se jmenuje, a my se tak jako hodně štengrujeme a Přemese, ale já ho tam mám proto, abych vlastně, že když se budeme držet v našich v bublinách, tak se nikam neposuneme. Mm -hmm. Já ho tam mám z důvodu toho, že vždycky, když jsme uh, spolu diskutovali, tak jsme v podstatě vždycky spolu nesouhlasili. Má, Málokrát jsme se na ničem shodli. Ale přišlo mi, že o těch věcech přece jenom přemýšlí. I o těch věcech, které mu píšu já, a já se snažím přemýšlet o tom, co píše on. Samozřejmě občas na mě napsal až moc velký propagandistický lži, ale to on si zase samozřejmě myslí o tom, co občas píšu já. Ale už si strašně dlouho slibujeme, covid to trochu uh, hm, znemožnil, že spolu, uh, on teda říkal, že nepije, ale že, uh, že bychom zašli někam na kafe, aby, aby jsme, se konečně třeba si to řekli z očí do očí. A teď, když vystoupil z komunistický strany, tak s tím můžu jít aspoň k tomu stolu. <laughs> ale já bych, to je zrovna člověk, se kterým bych třeba šel si sednout do restaurace, protože mám nějaký, nevím, pocit, že to není člověk, který je zlej. Myslím si, že to člověk, který prostě přemýšlí o životě jinak než já. Myslím, je to těžký pacifista, míru milovný člověk, tak aspoň tak na mě působí. Možná se pletu, protože ho osobně neznám. Další člověk, se kterým bych ne, ne, ono to teďka bude znít, jako kdyby to, jako kdyby to byly nějaké věci, po kterých jako zásadě toužím, to taky ne, ale podobně třeba zvláště na mě působí pos, bývalý poslanec za komunistů, to, pan Dolejš. Protože si nemůžu zbavit dojmu, že ten člověk nějak jako působí úplně jinak, než jako, jak si komunistu představujeme. A že i jak ho občas právě díky panu Romanovi sleduju, protože mám ho jako, ne, že bych ho přímo měl v přátelích, ale dostane se díky tomu občas nějaký jeho komentář, tak si musím říct, že jsem několik, několikrát si musel jako vlastně říct, ten člověk jako ne, vlastně ne, úplně špatně. Jako. I když jsem sledoval jeho vystupování v televizi. A to říká víc lidí, že nechápu, jak to no. tam může být. Ano, nechápu, proč pan Dolejš je v komunistické straně. No. Třeba... No třeba. Ale pámu, že není její předseda. Protože to si myslím, že by ten výsledek měli lepší. Že zapať pámu, že to dopracovali tam, kam dopracovali. Když půjdeme zase od politiky k zábavě, já jsem viděl, jak ty jsi byl v show Leoša Mareše, tý talk show, která teda moc dlouho netrvala. Nenapadlo ti někdy být v té pozici toho moderátora v té talk show? Protože já tam měl dojem, že ty jsi jeden z mála hostů v České republice, který tenhle ten formát utáhnou jako ty hosté. To je podle toho formátu Jimmyho Felona, kde často ty hosté hrajou nějaké hry, zpívají, musí něco předvádět. A já, jak jsem to viděl, jak jsem si říkal, ten formát je skvělý, ale může fungovat třeba v Americe, kdy takových lidí najdeš kvanta. A myslím si, že spousta lidí tady se nechce třeba tak otevřít, tak odvázat, možná se i trošku jako strapnit. A proto jsem tam viděl i ten neúspěch, že to moc dlouho netrvalo. Tak jestli by si někdy neskusil v té obrácené roli být toho moderátora, protože ten často dělá to samý jako ty hosté. Leoš Mareš tam dělal s tebou to samý. Ale <hým> no, jako, ono by se až skoro dalo říct, že jsi na to odpověděl sám. <hým> E, ne, za já se necítím být moderátorem, ono to není sranda, jo. To je strašně těžký. Hele, já, mám, já jsem velký trémista, opravdu velký, ale moje tréma se proměnila, protože se proměnil její, její kořeny. Úplně na začátku jsem měl uh, jako trému z toho, abych nezapomněl text, abych nespíval falešně. Uh, jo, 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 A pak jsem zjistil, že jsou důležitější věci. To znamená, aby se ten koncert podařil jak, jako celek, abych ty lidi chytnul, abych ty lidi dostal. A k tomu je strašně důležitý jedna věc, a to je máš tři čtyři písničky v řadě a pak je najednou prostor, kdy ty lidi jim musíš něco říct. A to je daleko těžší než jim zpívat. Protože to, já nechci, aby to bylo blbý, já chci, aby to bylo zábavný. E, úplně nejlepší to je v momentě, kdy se chechtají i moji kolegové na pódiu. To vím, že ten koncert je super. Dobře, jakmile dostanu Romana a slyším, jak se Martin Houdek klátí s, e, smíchem ze židle, tak já jsem v ráji. Protože vím, že v tu chvíli jsem dostal i ty lidi. To je jako, tamto propojení prostě cítím. A to je můj úkol. A z toho mám vlastně největší vítr. To znamená, dneska už ani nebře, dneska máš jiný systém, což je prostě dobrý mikrofony, všechno ty sály. Máme fantastický zvukaře, zdravím Šmityho s Márou. Prostě, tu se narodilo dítě. E, a podle všechno je jako andulka a takže jako ne, ne, taky mám samozřejmě z toho respekt, jo, prostě vlastně může se stát chyba dobrý, dobrý, ale no, jako není to vlastně, vím, že to není ta nejpodstatnější věc v chodu toho koncertu. E, takže vlastně jsem tu trému začal mít znova ještě větší, protože každý ten koncert je tím absolutně jedinečný. Ford tedy funguje na někde, Prostě nemusí vůbec fungovat někde jinde. A navíc ty přece i ti, musíš myslet na ty lidi, kteří tam s tebou stojí na tom pódiu. Takže ty pětkrát stejný for, jako v pěti městech, za sebou vlastně byl říká. Není to komponovaný pořád. Takže tohle je ve finále na tom asi to nej, nej, nejtěžší. Takže to je jedna věc, že k tomu povolání mám velký respekt. Navíc jako dobrých je, moderátorů je tady strašně málo. Vlastně, to, on to dělá jakoby každý. Má ten pocit, že může mít. To talk show pořadu kladého stolu. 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 No, Vy to děláte, se ptáte, že dobře, to je, v pohodě. Ale to je jako nesmírně těžká věc, jako, která na to musíte být strašně chytrej, strašně, ideálně strašně moudrej a sečtělej. To jako není sranda. Zváš zábavný pořad udělat. To je no, těžší. to jsme, Já nevím, jsme, se o tom bavili před natáčením, nebo už teď. Těch komedii. Že, no jasně, udělat komedie je nejtěžší. A vímte si, v, První komedie, která dostala Oscara jako film roku, bylo Nik, e, Nikdo to rád horké. A druhá byla až lepší, už to nebude. Hmm. Víte, kolik mezi tím se vzniklo komedii, skvělej bratřica, bratříca krů a tak dále. Vůbec akademie, to vůbec ne... No, jasně, no, to je takový pokleslý žánr, ale zkuste si to. Jako rozhodně teda je, pardon, jednodušší natočit drama z prostředí otrokářství, než, než prostě špečkovou komedii, která dostane půlku planety. To je fakt těžký. Doporučuji, znáte trhák pana Bufingera? Neznám. Nevz... Jako znám, to ten musíte nevz... vidět. Ale neviděl to. to je jedna z nejlepších komedií 90. let. Hmm. Hmm. Tam je právě ta věc, ten odkaz na ty, na ty Je on to člověče možná dělal JJ Abrams právě. Jo. No. Ten Mám je takový jich, pocit. Ten je další spolu. Spolu No. A je to jo. jako podobný styl, prostě toho, co, to jsi, co jsi, někdo jako ne, vždy, jako Je to vlastně, ano, asi by se to dalo nazvat bázněvou komedii, ale, ale je to, to takový, je to z filmařského prostředí, je to o filmařích, je to jako fakt, všichni filmaři by to měli vidět povinně vlastně, protože je to, je to fakt úžasný, já nechci nic prozrazovat, ale dejte si to. A v čem je to teda tak těžké udělat tu dobrou komedii? Je to ten humor, že prostě ne každý musí se zavděčíš? paradox je ten, že my máme v podstatě představu, že ten, kdo dělá nějaké opičky a bláznivinky a forky, je vlastně hlupák a trouba. Protože často ten humor na tom je jako postavený. Jo? Felix Holzmann, Luděk Sobota, všich, to jsou všechno, to byly teďka bohužel zemřivší, pan Náhlovský. Jenomže to je role. Ty lidi, když je potom potkáte, to nejsou hloupí lidi. Naopak. Nebo Charlie Chaplin. Jo. Jo, ono to tak jako vypadá, že se nechává furt kopat do zadku, ale tak to není. To byl nesmírně chytrý, vnímavý, citlivý člověk, který mu záleželo na lidech protože vzešel z tak strašlivých, nuzných poměrů. K tomu to byl geniální jako uh, žonglér, klaun, artista, vlastně cirkusák, protože on v podstatě virus takhle, jako, když ten cirkus se začal v té době jako překlápět do těch reví a varieté a tak dále. Takže uh, to musí to být příšerně chytrý. podívejte se, jako nejlepší komedie u nás tady, v našeho jakoby věku, prostě e, dělal svěrák se Smoljakem, to nemá v podstatě do jistý míry konkurenci. A to, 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 byly lidi tak na neuvěřitelný jako intelektuální výše do dneška, jsou pan Smoljak už bohužel nežije. Celý divadlo Jary Cimrman, to je prostě geniální. To je geniální, jsou opravdu géniové. Jsou velikáni českého divadla a filmu a jejich jména budou tady s náma už jako nevždycky, o tom jsem přesvědčený vrchní prchní, to, ono to tak vypadalo, no to je to s rondičkou, on tam jako tohle, toho falešný vrchní. I je to geniální, jak ty lidi tam hrajou, jak je to zrežírovaný, to je super kulový blesk. To není náhoda, že se na to kouká generace lidí s láskou po každý a mají, mají to rádi vlastně úplně všichni. Znáte někoho, kdo to nemá rád? No neznáte. A když tak je to je blázen nějaký. nějaký. No ne, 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 ne znáte někoho, kdo řekne, to mě vůbec nebaví, jako já Ne, ne, to, Všichni to milují. Jako. To je to samé, jak Mr. Bean, že ho, roven Kitsen, profesor na vysoké škole a to, no jasně, tomu se smějí lidi na celém no, jasně. světě. My jsme to prostě, říkali. To, to, není náhoda, no. ty cakrové, to, to, jsou to všechno vystudovali podle mě nějaký jely, Cambridge a tak dále, to nejsou hloupí lidi, jsou, nebo Monty Python, to je nejgeniálnější věc. Nejmíc dělaný byl z nich ten, američan, uh, Terry Gilliam. No, ale jinak jsou to, to jsou spolužáci z vysoké školy, z Oxfordu někde a studovali buď to historii, nebo sociologii, nebo politologii, nebo u. Uh, proč jsou Pinkfoy takhle dobrý? No, protože se potkali na vysoké škole. Ale u muzikantů je to trochu jinak. Myslím, že u muziky tam jako. Ale taky si myslím, že to je lepší. A když jsme když u těch komedii, víš nějakou českou komedii, co se ti v posledních letech líbila, v posledních 20 letech něco, co tě vyloženě pobavilo? No ty vado, ale jako, ne, abych nechtěl nikoho urazit, ale co mě těch teleparametrů, o kterých se bavíme, to si ne nedokážu vzpomenout na nic, ale vzniklo tady spoustu velice milých, pěkných. Vždycky pěkných je to jako komedii. milej film, prostě, ale jo, jo, to, že jo, ale, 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 ne, ale ne, ale dobrých, ne, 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 tady, ne, <laughs> tady právě si nechci schovávat <laughs> za slovo zajímavý, já mám hrozně rád pelíčky. To je prostě to je krásná komedie, která tím nejlepším způsobem navazuje na ty, na fantastické komedie z těch, z těch let předtím. A to vlastně má, má ty parametry. To pupendo, je prostě to, tam se hrály ty, ne? Hele, Pupendo je možná trochu míň hmm. než ty pelíšky, jako, ale, ale furt je to strašně dobrý a a mně se, mně se teda i líbil včera vyšehrát. Ale jako to, asi to nedosahuje těch, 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 těch velikostí, ale, ale není to vlastně jedno. Se ti to líbí nebo nelíbí. Já jsem měl hrozně líbil ten seriál, takže, takže já jsem to zbaštil. Je tam, je, to, je to jako prvotrdí, ale mně se to líbilo. Prostě mě se to líbilo. Ale mimochodem Řebejk má podle mě, já jsem mu to říkal, on říká víš, um, um, to se asi všimli, jak ty herci tak jako zvláštně zjemňují ty, ty méníčka. Jenže Jo, si si na, na Vinohradech hrál někdy Brabčák, že jo? Ne, nebo Hanzlík. No, on eh, to taková zvláštní mluva. A <laughs> eh, mně se strašně líbila ty jo, nevinnost. No. Tak to je škoda, to bys měl vidět, protože to je zcela neočekávaně, to mám rád, když režisér točí určitý typ filmů a najednou udělá něco úplně jiného. A to je podle mě jeden z nejlepších filmů, jako tady možná po revoluci. Určitě jako jeden ze tří nejlepších třeba pro mě. To je tak neočekávaný, tak tvrdý film, tak skvěle zrežírovaný, fantasticky zahraný, jsou tom tam úžasný herci. Úplně. A to jako, to doporučuju všem, kdo to neviděl. A ze zahraničních, vlastně ono to tak trochu komedie jako je i není, mně se strašně líbilo na nože. No, tam člověk opravdu pochopí, že Daniel Craig je fantastický charakterní herec a že je to taky Bond, který trošku vypadá jako Putin, což mě malinko vadí, jakožto fanoušku bondovskýmu, ale dobře. Ať už to stát ať vypadá, Když že to jiný. No? Ehm, já se strašně omlouvám, já nechci být eh, pro boha, mě vůbec nevadí LGBT kom kom komunita, komunita, já, to, já mám O, ať každý, já jsem otevřený člověk a to. Ale prosím, ať je to chlap, ať je to prostě Bond, ten, ten příběh je nějak udělaný a neprzněme ty, ty příběhy. A je proto důležité, aby to byl Biloch? No, ale asi do jistý míry jo, protože prostě tak byl napsaný. Fleming to prostě nějak napsal a tak to je. Tak to už potom prostě v, v sérii v, v filmu o Šaftovi může být prostě ten vyšetřovat, ten, ten detektiv jako Biloch. A proč by měl být, když je to prostě černoský prostě příběh? Prostě omlouvám se a v rokokový pohádce, sorry, je přece hloupost, aby byli černovský herci. Já se omlouvám, jako. Ale v tom prostředí nebyli. Protože ještě tady nebyli. A to přece nemůže znevažovat jejich osobnosti. Jako já, ne, já stejně jako nechápu, jak může dneska nikdo rozdělovat lidi na černý, nebo žlutý, nebo Jakýkoliv to je věc, která už domů, do přece mezi slušní lidi vůbec nepatří, přece víme, že jsme je lidé a že je úplně jedno, jak to vypadá, nebo jakou má sexuální orientaci, mně je úplně jedno. Klidně, ať si kdokoliv prostě myslí, že je sud piva budíš mu přáno, chtěl bych ho vypít. Ehm, to je poetický, Víš, já bych ty texty neměl začát cít. jak sud piva a chtěl bych tě vypít. No tak to rozhodně takové texty, manky bys nesměj mít. To jako. Ale když tak prodám tenhle nápad někomu, ehm, ale, ale, prostě jako nějaký rozum, rozumný balans. Já to chápu, on, mimochodem on to je takový výkyv toho kivadla, jo, jo? protože tak dlouho nesměli prostě uh, afroameričani, černoši v Americe jezdit autobusem a chodit do barů normálně, což je otřesný zvěrstvo, který se dělo v, ve Spojených státech ještě v 60. letech. To je k neubíření. Hmm. Že já chápu, že teď to kivadlo se vy, vychynulo z tohohle extrému na ten druhý extrém. Jo, přes, to, přes ten střed, kde bychom se všichni měli setkat. Že vůbec nebudeme řešit, jestli je někdo černoch. by to vůbec nenapadlo řešit a jako, nebo jestli prostě dvě holky se mají rády, nebo dva kluci, mi to je úplně jedno. Protože to, je, to je, to je normální, je to lidský, mě to vůbec nenapadá. Ale abych viděl, teď jsem viděl krásku a zvíře, docela hezky natočenou, a tam prostě chodí v rokokových kostýmech prostě tmaví herci. Ale iť to je v nějakým prostředí, v nějaký době, to ne, nemá... A, a, jako, a, nesmím, a, další věc, mi, ale kde mi to vadí extrémně humor? Že to, kdy, vlastně, když si člověk uvědomí, že prostě pořád jako je česká soda by dneska, ale vůbec nemohl vzniknout, tak je to strašně smutný. Před tím pádem by nemohly vzniknout ani, ani Monty Pytni a e, lidský pokolení by tím pádem bylo ale ochuzený o strašně moc. Na to bychom si měli dávat pozor. Protože jakákoliv vlastně cenzura je strašná cenzura je právě ten, aby jsme se tou hyperkorektností nedostali do, do, podobného srabu, jako jsme byli před rokem 89. Že nám tady nějaký rady budou něco sdělovat. Proto jsem třeba měl trochu i problém s tím vypínáním těch, těch uh, proruských webů. No. Jo, že u, u, takových těch vyloženě, jako kdy, jestliže prostě Biska už jako 8 let říká, že Aeronet je prostě hlásná truba Kremlu a že to je do jistý míry trochu jiný druh zbraně, jo, protože to si musíme uvědomit, tak s tím problém nemám. Ale jestliže si nějaký pomatený e, pitomec někde hlásá nějaký nesmysly a nedopouští se trestní činnosti, tak ať si je hlásá. Od toho je prostě demokracie a svoboda slova. A musíme ji uplatňovat i na lidi, se kterými nesouhlasíme, který se nám nelíbí. Protože když s tím začneme, tak pak dřív nebo později se to dotne i lidí, kteří nám třeba přijdou sympatický. Proto jsem třeba vystoupil proti vyřazení řezníka e, z z český slavík. Vůbec nešlo o to, jakou hudbu děláte, mi úplně jedno. Už jsi vrátil svoji cenu, jak jsi říkal. Ano, já jsem ji vrátil osobně panu Těšnickému. A bylo vlastně vtipný, protože on mi rok na to volal, pan Těšnický, a zeptal se mě na názor, co si myslím, že on říkal, no hele, tady nám prostě v číslech jako vyli ortel. A já jsem říkal, no můj osobní názor je ten, že ortel je společensky daleko víc nebezpečná kapela, než celý řizník. Hudebně mi to přijde dost podobný, jako to jako nebo to není hudba pro mě, ale texty Ortelu mi přijdou otřesný až na, na nějaké hranici rasismu nebo nacionalismu. Ale oni se nedopouští trestní činnosti, takže na co se mě chcete ptát? Platí to samý, co jsem řekl před rokem. A je paradoxní, že kdybych tu cenu nevrátil v případě Řezníkova, tak bych ji pravděpodobně musel vrátit v případě Ortelu se jich musel zastat. Věřejí si, že jejich fanoušci jim poslali hlasy, tak jediný úkol akademie nebo e, českého slavíka je spočít hlasy a předat cenu tomu, kdo získal jich nejvíc. Jiný úkol nemají, ale lustrovat to, jestli, se to jako jestli to je fajn nebo nefajn. Pozor, na co mají samozřejmě právo, to pan Těšinský říkal, a to, jsi, to jsme tu hrozivou věc, ty sprostňárny, představte si, co by v tom přímém přenosu třeba udělal ten řezník. No, teď, teď, teď tam přišel a řekl pravdu. No, jasně, no. <laughs> Takže nic tak hrozně se nestalo. Možná pár lidí urazil, ale neřekl žádný nesmysl. <laughs> jako, přišel tam a řekl to, co si myslí. Jako. Takže se nějak nic strašného nestalo, že? To tam byly, myslím, větší, větší bizarnosti občas. No, já jsem říkal, no, ale vy, vy jste ho tam nemuseli zvát. Vy jste měli říct, ano, prostě nám se to nelíbí, nám se jeho muzika nelíbí, ale to je, to je naše věc. Ale prostě, nevím, hvězdou internetu se stává prostě e, řezník. Ale my takový lidi tady nechceme. Takže my, my mu cenu i finanční hodnocení posíláme prostě poštou a jdeme dál. Ale zase nepozvat ho na ten večer, když všechny vítěze pozveš, to už by byla nějaká jako. No to to, ale to je, ale na to mají zase ale oni právo, chápeš to. Oni ten pořad koncipují, nějak, nějak ho dělají a to je zase jejich no, svoboda. To by a mi přišlo možná lepší vlastně jako neumožnit mu vůbec být nominovaný. No to to by přijde na stejnou no, Ne. To mi přijde právě na stejno, ne, ne, jako ne, ne, nepozvat ne. na ten večer. Lucik, lucik, lucik. No. Vy mi Když vyhrál <laughs> no. a vyhráli ostatní a jsou ano. automaticky pozvaný, Takže jakože on vyhrál, ale jeho nepozveme, protože se nám nelíbí. No ale vyhrál. Ty, ty, no, tak, no to jo, tak no, to je no, asi. Ale ty se přece nemusíš kamarádit s každým. Tak to by už mohli říct, že to to vyhrál, může, jako, ale hele, cenu mu nedáme. Třeba teďka hojně diskutovaná věc, a to byly rušený koncerty Jarka Nohavici. Jo? Mě je popravdě jako mě mrzí celá aura, kterou kolem sebe Jarek Nohavica, myslím si i vlastníma chybama v komunikaci, že třeba na můj vkus neudělal přesně to, co udělal třeba generál Pavel, že prostě měl otevřeně říct, takhle, takhle, Pochybil jsem, nepochybil jsem. No On v jednom prvním rozhovoru Petr Pavel taky se k tomu vyjadřoval jinak, co jsem viděl. To ti můžu pak pustit. No, tak to mi radši nepouštěj. No. Znovu <laughs> zpátky, Jsem naivní trouba. E, klidně to přiznávám. To se může stát. E, ale já vlastně nechci hodnotit to, co, co Jarek Nohavica dělá, jak to dělá, proč to tak cítí. Mě to jako jeho fanouška velkého milovníka jeho hudby zklamalo. I to, že si tu cenu převzal od Putina, mě to zklamalo. A ano, musím přiznat, že mám problém od té doby ty písničky poslouchat, ale to je moje věc. A on má naprostý právo koncertovat, zpívat dál a evidentně spoustu lidí, kteří na ten koncert rádi půjdou. A tak je to absolutně v pořádku. Ale stejně tak je v pořádku, že si nějaký pořadatel rozhodne, že jeho už tam nechce a že jeho koncerty už dělat nebude. A že koncert, který sice už udělal a dokonce ho vyprodal, tak ho zruší, protože s tímhle člověkem prostě on nechce dělat koncerty. To je ta svoboda. My tu svobodu máme vlastně jako vy všichni. Nesmíme akorát ty svobody míchat proti sobě. Ale to neznamená, že se ty naše jednotlivé svobody občas nestřetnou nebo se někde neprotnou, nebo se někde jako nevodřou o sebe. Nevodřou. Jo, to prostě je princip svobody. Jako. Takže pan Nohovice nebo Jarek Nohovice má plný právo hrát, zpívat pro náměstí, pro kluby. Ja, Ježiši, to je jeho svoboda, to je super. To je to, co jsme chtěli. Tomu, ježiš, kdyby mu to někdo chtěl znemožnit, tak byť jsem řekl to, co jsem řekl, že mě zklamal jako, jeho, jako fanouška, eh, tak bych ho musel bránit. Protože kdyby mu měl někdo znemožňovat koncertování, jako vyloženě, by to měla být nějaká, nějaký příkaz z hora nebo něco takového, tak pozor, tak to ne. Tak to budu první člověk, který mu ten koncert třeba uspořádá. Jako, protože to nejde. Ale jestliže se svobodní pořadatelé koncertů rozhodnou, že prostě tento typ koncertů dělat nechtějí. Stejně jako se třeba David Kolar podle mě skvěle rozhodl, že prostě nebude hrát v sálech, kde předtím už hrál Ortel. Nebo kde dělají koncerty Ortelu. Řekl, já v těchto sálech hrát nebudu. To je zcela legitimní. To neznamená, že Ortel nemá právo dělat koncerty, že nemají pořadatelé právo dělat koncerty, ale pak nebudou dělat koncerty Davida Kolera. To je ta svoboda. A která ale mimochodem, ta, jako občas takhle máme pocit, že narazí, ale vlastně nemusí narazit. To prostě ty řekneš svůj názor a ideální, když se za ním stojíš. Mě přišlo jako zvláštní, že jsi říkal, že by bylo špatný, kdyby ho vlastně z té ankety vyřadili úplně na začátku, ale že by bylo v pohodě, kdyby ho tam stejně jako ostatní vítěze nenechali převzít si tu cenu. Je to taky jako rozporu. Je, je to Já je to chápu, vlastně No, ale je to součást ankety vlastně. No. To, Každý jiný vítěz si tam přijde a u něj jediný by řekl. řek, to, nebo spoustu lidí třeba tam nemůže přijít a to točí nějakou zdravici, nejsou tam fyzicky. No to jo, nebo ale, mu řeknou, tak, ale, pozvání dostanou. No dobře, to je pravda, no, ale tak já nevím, tak prostě s, já si myslím, že jejich naprostý právo si rozhodnout, jak ten večer bude probíhat. A kdo, ale musí a, a kdo bude součástí té ankety, to není teda? To, to, právě, když je to jako no, soukromá, není. tak by mělo být ty součástí není. Tohle, ne? Není, protože, vře... hele, tady jsou mě... Oni Pokud jsou pořadatelé je... té ankety ano. stejně jako toho večera, ano. Ano. ale kdo ano. bude soutěžit té anketě, to si rozhodno nemůžou, ale kdo přijde na ten večer, si můžou rozhodno. Ano. Mně to přijde takový jako, taky rozporuplný. No, mě, to, mě, to, mě to, nějak, já, já, v tom nevidím spojený. No. Pokud to bereme jako tak, že oni mají právo na to pozvat si, koho chtějí na ten večer. pozor, oni kdyby třeba změnili stanovy a řekli, ta soutěž se mění, a každý, kdo má v nějaké písnice slovo uh, hovno, jo, a udělá tam výčet z prostých výrazů, tak se nesmí zúčastnit ankety. Tak já řeknu, OK, jsou to ty pravidla, všichni o tom dopředu víme. I když by to bylo samozřejmě úplně pitomý. Jako? Bylo by to asi kvůli někomu, no? by se měnilo. Ale no, jim se zdála řezníková forma naprosto nepřípustná. Já tvrdím, mě to úplně jedno. Jako? Uh, pamatujte si, to jeden kolega říkal, a to si jako dokážeš představit, že třeba na tohle koukají tvoje dcery, jako, jako to poslouchá, co říkal, to se, na internetu se válí ještě daleko horší věci, než jsou tohleto. Ty, ty dovoluješ svým dcerám, aby měli naprosto nekontrolovaný přístup k internetu? Jestli jo, no tak zapomeň na to, že jestli sledují nějakého řezníka, buď rád, protože jsou to daleko horší věci. Na internetu se dají, dají najít vraždy, mrtvoly, fotky, jako úplně všeho, jako, v, tom ten, v tom, je problém internetu. Jako, takže a za chvilku se tam dá najít i ten náš tady je rozhovor u stolu. Přesně tak, přesně tak. Přesně tak. Růfujeme, že budou lidi sledovat tohle a ne takovýhle uh, vraždy ne, a to, co říkal, ty, Takže hele, každý, každý, samozřejmě oni mají právo dělat tu anketu, jak chtějí, ale musí jako dodržovat nějaký pravidla. No tam byl problém, že oni ty pravidla nastavili, nastavili, na začátku nějak a pak je v průběhu měnili tím, že oni viděli, že je, ty varo, on nám vyhrál, ty varo. Ale... to se mělo nastav... pokud si prostě ho chtěli vyřadit, tak ho měli vyřadit na začátku, ještě než mohl být nominovaný tak bych to bral jako, že to je lepší volba, než když uh, pak zjistíš, že tyho, ty to no, fakt vyhrál. by a... bych tomu podali, jako podali důvod, mně se nelíbil i ten důvod. A to by mohlo být třeba to, že... že oni dokonce i operovali s takovými podobnýma slovama, jako, jako, jako když hmm. Závadová mládež a takový. Jo, to, jo, já to, to nenávidím, tuhle tu trohou no, strohou STBáckou, fízláckou prostě... E, ostrakezaci nějakých lidí, jenom protože mají jiný, jiný přístup k životu. Hmm. Jako, to už nikdy, takhle doma už nikdy nesmí nastat. Proto mě to tak nahnětlo. Proto mě to tak neštvalo. Proto jsem tak cítil nutkání se k tomu nějak vyjádřit. A toho člověka podpořit. Ozval se ti on potom někdy? Jakože My třeba... se známe. A potom, když no. jsi se ty vyjádřil, tak napsal? Jo, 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 ty, napsal, mi, jo. napsal mi. napsal mi. No, a mimochodem nebyl jsem jediný, kdo ho podpořil. Více překvapivě ho no. třeba podpořil Michal David, no to se trošku zapomnělo. No, a to máš klus. Tak jenom, abych, abych to zase nebyl. Jasně. Jenom je. Jenom no. je. <laughs> Myslíš si, že jak jsme se bavili o těch komediích, že i ta hyperkorektnost aktuální, že tomu vlastně nahrává, respektive neprospívá těm komediím, že to je třeba jeden z těch důvodů, proč se i v zahraničí, primárně asi jako že jo, na západ od nás, Hollywood a tak dále, boje dělat ty komedie, protože už by nebyly tak dobrý, už mají svázaný ruce tím, že nemůžou udělat dobrý vtip, protože korektnost. Těch důvodů může být v celá řada. Oni se možná dělají skvělé komedie, akorát o tom nevíme, protože je dělají třeba na Madagaskaru. Včera mi říkal kamarád, že viděl úžasný japonský film. Tak možná se na něho podívám, že? ale jo, my, my sledujeme furt strašně úzké nějaké. Co ty víš, třeba teďka v Bollywoodu? S tam udělali komedii a my o tom nevíme ani... Tam točejí asi šestkrát víc filmů než v Hollywoodu, že ročně, protože to je, daleko ještě, je to miliarda lidí, že jo. Takže, uh, těžko říct, no, hele, nesvoboda by se dalo zdát, nebo zdá, zdá se, že by mohla zabíjet kreativitu. Zároveň si velevém, že právě ty nejlepší komedie vznikly za komunistů u nás. Což rozhodně nebyla svobodná doba. Ale možná to právě bylo tím, že ty lidi naopak byli pod určitým tlakem, museli se snažit a tam byla vlastně furt pozor, furt vodost vyšší cenzura než je v současnosti. Tam si nemohl jako udělat, si udělal v, vtip z husáka, šel si si se do kriminálu. Jako náš nový kamarád Standa z Broumova, moc tě zdravíme. Jako. Až a, ne, a ne na pár měsíců, třeba na rok, na dva. A to není jako sranda právě. Jo, jenom prostě udělali, udělali vtip, prostě udělali jako je ten slavný koláž houser, uh, husák jako houser. A šli prostě si sednout do vězení za hanobení prostě hlavy státu. To prostě pá, absurdita. Takže si vím, že si byl ještě pod větším tlakem. Jo? neustále, a ještě když tě měli pustit někam na obraz, nebo, nebo tvůj scénář schválit do výroby v, na Barandově. No to, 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 tam byly bolševické struktury, z té báci, kteří tu všechno jako, jako, monitorovali. Takže ty jsi vlastně musel jakoby, tu svoji přirozenost kreativní ještě víc kontrolovat, protože kdyby jsi měl popustit úzdu fantazii, no tak vlastně nic ne nevznikne. Ale možná tenhle pra, prapodivný tlak způsobil to, že to vygenerovalo ty věci, které vlastně s politikou nemají vůbec nic společného, jsou úplně báječný. A používalo, nebo sáhlo se potom, že třeba jeli ve stylu nějakých jinotejů, alegorie? To, taky, aby tam to taky, ale pozor, oni, oni, oni všichni nebyli hlupí oni to uměli tohle rozpoznat. Jo? Takže ono taky potom taky byly doby, kdy, kdy to, kdy to trochu tálo, že jo? Ty druhá polovina 60. let, kdy najednou se, jo, dneska je s podivem, že mohl vzniknout film jako všichni dobří rodáci, což je naprosto nádherný, úžasný film. Jo. Taky potom ty filmy najednou pak končily ve trezorech a nikdo je pak na, dlouhý leta neviděl, ale jako takový filmy prostě vznikaly, nebo ucho, že jo. tak dále. Takže, uh ale paradoxně mám pocit, že ty takový ty jako protirežimní komedie tady nevznikaly, že jo? Vůbec. Jo? Mimochodem to mají všichni ty listy pod právě, že nemají smysl pro humor. To je tak, že oni mají furt pocit, že, uh, že tě jako znevažuje tvůj, tvůj majestát, že jo? Proto se i to byl z důvod, proč se mi líbil uh, Václava Václav protože si rád to uměl udělat ta graci sám ze sebe a vlastně mu nevadilo, když si udělal legraci někdo z něj. Ty jsi byl jako soutěžící ve Star Dance, byl jsi jako po roce v Superstar, před x lety si byl ještě jako soutěžící v Caruso show. Ježiši, Je ještě nějaká soutěž, do který by si šel, ať už jako soutěžící nebo jako po roce, něco, co třeba sleduješ a lákalo by tě to? Hmm, sleduju Superstar a klidně bych se to zopáknul, to mě baví. Nebo podobnej, podobnej ty pořadu určitě. To mě bavilo moc. Šel bych klidně znova do Star Dance, ale to už nejde tam člověk může být jenom jednou, ale bavilo mě to. Bylo to, bylo to super. A zažil jsem tam spoustu skvělých věcí, vyzkoušel jsem si věci, které bych si asi jinak nevyzkoušel. No. Jo. Sleduješ třeba nějaký reality show? Ne. Reality show mě, já nejsem voyeur. Mě to, to nezajímá. Já jsem teďka při přepínání na hotelu viděl, hotel, uh, viděl kousek nějakého Paradise hotelu, a absolutně jsem nechápal tomu, co se tam odehrává. A hlavně jsem vůbec jako vlastně nechápal, že se na to koukají lidi. Protože jiný důvod, že, tom, že kdyby se na to nedívali lidi, tak to ta, ty televize nebudou točit. A to běželo tak před deseti lety, ne? Nebo hotel, jestli to byl teda Hotel Paradise. tak... No, teďka, teďka bylo něco takového. Paradise Island. Island. Love, Love Island. Jo, jo, mě, prostě mě to přišlo, tam je banda nějakých polovek sláku z diskotéky, se <laughs> baví s nějakýma <laughs> No a tak jsou sociální sítě, kde no, vlastně taky... ...diskotéky a... Já, já nevím, jak, jak jsem... Prostě já radši se koukám na... na teďka jsem na, na hotelu zase to dával, to je výborný. To je, no, možná se tomu dá říct, taky podcast, ale to, je to záznam, asi dvouhodinový záznam přednášky paní Drábový, kde právě výborně popkulturně srovnávala fakta seriálu Černobyl s, s realitou. Jo, kde, se to, kde se ten seriál s tím potkával, kde ne. To, je, to je, U toho já jsem fakt vydržel. A to je na jednu kameru natočený, ona má dobrý sluchátko, aspoň jako zvuk, se jim tady dobře. A to je z nějaký opravdu studovny na vysoké škole. A to je, to já jsem hledal každou minutu, protože ta ženská špičkově mluví, takže ti to... Na... Ona je pro mě grigar v suchních, že ti zprostředkovává zdánlivě tak nesexy, suchý téma, který mě tedy ale fascinuje, obě ty témata. Já jsem ji jednou potkal, jsem ji tak, tak rád, že jsem se s ní jednou seznámil. Úplnou náhodou jsem a, a, jsem to říkal, že si myslím, že by byla skvělá prezidentka. Ona teda bohužel řekla, ne, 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 ještě, ješ, jenom to ne. Tak... To teď říkal i na jedné, vyšel článek, že přesně se k tomu vyjadřovala. Myslím, Vítra Rakušan říkal, že pro něj by to byla jako ideální prezidentka, ale pro že to taky. odmítla. No, je to škoda. Měla by, měla by vzít odpovědnost za národ, musí to udělat prolít. A pro národ, pro zemi. Navíc já si myslím, že z ona, ona by mohla být ten člověk, který vlastně. No, to tak zní hrozně, nebude vadit nikomu, že jo? To je špatně, to je, to je, že Bylo by hezčí, kdyby prostě jsme zaníšli jako všichni, nebo větši, ta velk, větší většina, naše. Ale ale bohužel v politice se musí uvažovat i takhle, no. A ono to podle mě dost kresluje, protože teď můžeme říct, že nevadí nikomu v rámci těch témat, který řeší. Ale ono pak, kdyby začala řešit politiku, tak se najdou lidi, kteří Nebudou s ní souhlasit. Tak, no, taky jo. další, jako pře, jako, že prezident musí být politik, na co k čemu? Podívejme jsme, co jsme tam teďka měli za politiky, od, od nepolitika Václava. To, to, to neříkám, jed, jako, že jednu, musí jednu být. Jednu ale... než druhou, no, jako co? Ať je tam klidně třeba uh, bývalý ředitel Akademie věd. Hmm. No ale ještě se k tomu bude vyjadřovat. Mimo, rád, mimo, rád, no, tam no, je další věc, jo, že tam hlavně právě funguje, jelikož bojujete s člověkem, který je všeho schopnej, tak vemte si, že jakou měl vlastně Miloš Zeman možnost proti člověku, který má tak vysoký morální kredit. Že Jiří Drahoš hmm. měl jeden z největších morálních kreditů tady. To je bezúhonný člověk, který se o politiku do té doby vůbec nezajímal. A celý život na rozdíl od Miloše Zemana pracoval pro blaho naší země a pro její dobré jméno. Ale Milošovi Zemanovi se, protože to je všeho schopný lář a zlej člověk, podařilo ho upatlat pro, ohromnou pro ohromný množství lidí. A tohle bychom měli mít neustále na paměti. Jak je to možné? Měli bychom neustále vlastně studovat princip zla. Jak je možné, že zvítězí člověk, který je reprezentuje ty nejhorší věci, které se tady v politice staly v 90. letech a ještě na, na, na přelomulech 90. a milénia? To byl člověk, který byl u moci. To byl, to byl člověk, který měl faktickou výkonnou moc když byl problém s OKD a se všema těma, s těma největšíma věcmi, Mostecká uhelná akce Olovo. Přečtěte si to lidi, co to znamená, co to byla akce Olovo. Oni se prostě rozhodli, že chtějí zlikvidovat Petru Buskovou a zlikvidovat tak, aby šla ideálně do vězení, aby jí úřady sebrali dceru. To je tak otřesná věc, kterou dělají jenom ty nejhorší z nejhorších. To není nějaká, nějaká, politická půdka, že se někde najde nějaký škraloupek na, na oponenta. Ne, tohle je opravdu otřesná hanebnost přečtěte si všichni tu knihu toho Kventy. To je fakt, to, to jsem chtěl opravdu, opravdu se mi zvedal kufr. Jak je možné, že tenhle člověk porazí člověka, který má absolutně bezúhonej, čistý morální kredit? Jak je to možné, Když ještě ve finále si lidi zcela můžou vybírat mezi dvouma. Mezi černou a bílou. Podle mě lidi strašně zapomínají tady na ty věci. A přesně jak říkáš ty, že si ty kauzy lidi nepamatujou a vidějí jenom to, co se stalo v posledních, já nevím, pár letech. A podle mě panu Drašovi uškodilo to, že byl vlastně až moc slušný. Až moc. Ano, já jsem to nazval tím, že proti eh, negativním eh, frustrantům potřebujeme pozitivní frustranty. Jenomže ono to, je, to, to je problém. Takovýhle... Eh, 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 třeba tady je takový případ. Jo? Protože my máme vlastně do jistý míry podobně ustrojeného člověka, i když já si myslím, že není zlej. Miloš Zeman je zlej. Ale tady používá vlastně podobný, eh, podobný jako rétorický zbraně. Jo? Jde takzvaně přes, že je jako nekorektní. Ale nikdy jsem ho teda neslyšel, že byl hal. A to je Pavel Novotný, starosta Řepurí. Ale já se přiznám, na mě je ta forma prostě moc, protože já nechci vlastně vytlouct klín jiným klínem. Já přece nechci za prezidenta dalšího hulváta z prostýho, který mluví prostě v rozhlase a v televizi. Neumí se pořádně ani, ani učesat jako, a je to jako odporný prostě jako parazit. Já chci slušného, fajn člověka, za kterého se nebudu muset stydět. A když ten člověk bude stejně hulvácky říkat věci, které jsou mi akorát příjemnější, budou, protože budou jako z mý strany barikády, tak to přece není řešení. Hmm. Ale asi jo, asi, asi, to byl ten důvod, asi to byl ten důvod, že prostě Jiří Drahoš prostě nebyl ochoten. Uh, stejně jako mimochodem Karel Schwanzenberg, kterýho jsem tehdy právě otevřeně podpořil, takže jsem byl poměrně blízko a vím moc dobře, že v jeho volebním týmu byly tendence, prostě Karle musíme prostě přitvrdit, musíme do toho Zemana jít, musíme lidi lidem připomenout, co tady ten člověk dělal. A on, protože to je na rozdíl od Zemana slušný, hodný člověk, řekl, ne, já přece nevyhraju prostě e, nějakým podpásovým způsobem. A jeho týmu říkal, ale tady nejde o podpásový způsob, na rozdíl od Zemana, který o to byl, že a o tvý rodině a jeho, jeho volební tým o to by že tak my budeme říkat jenom pravdu. My budeme říkat jenom pravdu, co ten člověk tady opravdu páchal ty leta. No, ale prostě... No, jak ty si říkal, že jako lidi si pamatují posledních pár let, tak já si myslím, že ani to ne, že fakt jako řeší možná to, co je aktuální. Proč má Petr Pavel teďka takový preference se mu zvědají v té jako případný volbě, kdyby teda on kandidoval, tak protože je ten válečný konflikt a čím díl bude, tím víc jako on vlastně bodů získá, protože je zvaný do všech těch rozhovorů, vyjadřuje se k něčemu, kde má ty zkušenosti, rozumí Jasně. tomu, prezident je pořád jako vrchní velitel ozbrojených sil, ono. takže lidi uvidí tohleto spojení, že hele, kdyby tady bylo něco takového, tak my vlastně chceme takového člověka. Takže i když to zní blbě, tak jemu ten válečný konflikt v tomhle tom, v těch preferencích napomáhá. No, tak já. Proč by se to změnilo? v poslední chvíli. Ale takhle se právě zdráhám o, o, o tom válečném konfliktu že ho uvažovat, protože samozřejmě, bohužel, on nám ukázal i spoustu jiných, jako v úzovkách pozitivních věcí. Na válce pozitivního není vůbec nic. To je otřesná, hrozivá věc. Ještě nevíc takhle nespravedlivá, hnusná válka od otřesního agresora, jakým je Ruská federace. Ale drobná pozitiva tam jsou možná, tohle je jedno z nich, ale to by mě ani tak jako nenapadlo. Samozřejmě, je to generál armády, to znamená najednou si taky možná spoustu lidí řekne, jestli není dobrý mít jako na, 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 na postu vrchního velitele armády člověka, který je voják. No jestli. Jako Ono těch prezidentů vojáků moc nebylo, ne? Byl svoboda. No otázka je, jestli, jestli je to potřeba, jestli je to dobře, no. Když no jsi to, říkal, že bys potřeba, chtěl třeba, jako ženu prezidentku, potřeba, tak, tak si myslím, že tahle ta aktuální situace u spousty lidí vlastně Ne, tomu potřeba nenávno. to není, já jsem mluvil o tom, že by to na spoustu lidí mohlo právě, jo, jako jo, jo. je, je sociologický fakt, statistický fakt, že uniformy přitahují. Nejenom ženský. Prostě eh, chlap v uniformě budí určitý respekt, určitou, určitou, určitý pocit, jako zároveň majíko strachu podle toho, jak je udělaná ta, ta uniforma, že jo. Myslíš třeba dlouhý černý kožený kamal? No jasně, no, tak <laughs> jako z těch, z těch prostě nacistických uniformem hmm. jde strach, že jo. Dobře, něco reprezentují, hmm. že když to se stejné doby třeba americké uniformy, tak tak jako démonicky nepůsobí, že jo? Nebo i ty, i, ty, i ty sovětský, že jo? Promiň, se se stopt, já jsem teďka trošku s uniformou ztratil to k, to k myšlenek. To vlastně nebyla ani tak otázka, to bylo spíš jako, že... Jo, jak ty ne, si jo, jo, ale pozitiva. By byla... jedno, jedno pozitivu vidím, a to, že se to vlastně vystříbřilo. My už přesně víme, kdo jsou zrádci, protože tady prostě, ono jim to trvalo tři týdny, měsíc, než nabrali dech než dostali nové noty a už se začnou hezky, hezky začnou jako vpli, v rozplizávat po, po těch sociálních sítích ty, ty hoaxy a ty, ty lži a tak dále. Ale já si myslím, že je hezká věc, pozitivní. Je jich málo. Je jich podstatně méně, než jsme si mysleli, než to vypadalo právě. Hmm. Protože oni umí zaneřádit ten veřejný prostor tak, aby si smyslel. Krásný úvodou příklad. Tady asi před Deseti lety, to bylo akorát, když jsem se přihlašoval na Facebook, měl projet americký konvoj našich, náš spojenec, spojenecký konvoj někam z Jehu do Polska. Na sociálních sítích to chvilku vypadalo, jako že jsme úplně v pytli. Že je půl, že to je půl na půl. Výsledek byl takový, že v Praze byl, myslím, že jsem vyvadil to je jeden z těch zráců podle mě, to je ten otřesný člověk, tak v Praze na demonstraci proti konvoji byl on a jeden takový poloblázen, který zdrhnul v momentě, kdy Jiří a rozsvítil kameru a chtěl s ním rozhovor udělat. A v Ostravě bylo asi 25 lidí. Jinak byla celá trasa toho konvoje, obsypaná lidma, který měli vlajčky Evropské unie, americké vlajky, české vlajky, a chlapi s klukama se koukali na vojenskou techniku, všichni mávali. A ono to takhle asi bude i teď. A jsem za to rád. Uh, myslím si, že jsme všichni definitivně pochopili, že s Ruskem se nedá kamarádit. Rusko není žádný náš kamarád. Bětice, že teď by bylo, by bylo dobré, aby jsme si to uvědomili i u Číny, že ji můžeme do jisté míry brát jako nějakého obchodního partnera v jistých mezích, v jistých intenzích, aby je neustále na pozoru. Úplně stejně jako s Ruskou federací. To jsou prostě přesně lidi, se kterými se nekamarádí. To, to nejsou lidi, se kterými se chodí na pivo. Teď nemyslím jako o Rusy nebo čínám no, no, s je. politickou jejich politickou prostě. jo, a, a další věc, v tom se mi strašně líbí počínání, nebo tak jak mluví Martince Putna, můj velký oblíbenec, jeden z, to by byl taky skvělý prezident, ale ten do toho asi taky nefuder. <laughs> ten má lepší věci na práci. A to je, že bychom měli absolutně se probrat ze zbytků jakýchkoliv myšlenek na panslavinství a slovanství jako takový. V tom s tím naprosto souhlasím. Máme slovanské jazyky, já ještě přidávám slovanský typ ženy, něco takového asi existuje, ale jinak slovani, to je tak vágní výraz, který nic neznamená. Slovanský národy mezi sebou nemají často vůbec nic společného, nemají společný dějiny, společný vývoj, často ani stejnou abecedu, že jako my a rusové třeba. Jako, jako co máme společného s Rusama? Nic. Nebo jaký je rozdíl mezi tím, jaký dějiny máme společný s Ruskem a třeba s Německem? Jo, s Německem máme daleko provázenější dějiny, jelikož nás Německo taky, nebo Rakousko, žili jsme dlouho v monarchiích a v jiných větších ústátích. Jo, nebo jaké, jaké, jaké je s tím? Třeba i s našimi bratry, Slováky, máme aspoň... Jako... Tu československou historii, která netrvala tedy 100 let, ale poměrně dlouhou. Ale jinak do té doby naše dějiny byly, byli jsme součástí rakouska Uherska, ale oni vždycky byli daleko více orientovaní že problematicky s Maďarskem a tak dále, s Uhrama jako takovým. to prostě vlastně, to není jako, nebo balkánský slované, i s nima nemáme nic společného. To se o tom hodně, že mluvil Jan Kolár, to byl slovenský spisovatel, buď buditel, potom s ním Karel Havlíček Borovský zásadně oponoval, když se po těch 18 měsících vrátil. Napsal skvělý takový jako lehunký takový jako zvolání na to. Na to on má to slavný, že Rusové všechno na východ chtějí, teda pro ně na západ chtějí nazývat slovanské, aby to následně mohli nazývat ruským. A pak má ještě jednu výbornou takovou jako, jako, expresi. Ale zapomněme na to, žádný nic neexistuje. Jo. A jako zvláštní, že i přes ty zkušenosti, které prostě s Ruskou federací, potažmo Sovětským svazem máme, nejsme daleko tvrdší v tomhle tom a daleko právě pragmatičtější, jako třeba Poláci. No. Případně, případně to po Baltí, tak, Nebo po, jako... po Ne, no, já si myslím, že to se definitivně změnilo. Já, já, nejsem žádný z analytik, já jsem o tom přesvědčen. Eh, myslím si, že to byla, že celá ta válka byla jako samozřejmě v první řadě je strašlivý, že tomu umírají nevinní lidi a děti a ženy a je to drasticky vedená válka. Podle mě to je ale taky z důvodu toho, že Rusko evidentně není schopné, schopný tu válku vést jinak. Hmm. Že když se koukneme na jiné mocnosti, které taky vedly třeba do jistý míry, možná i diskutabilní váleční konflikty, taky v posledních pár let vedou. Žádná válka nemůže samozřejmě bohužel se obejít bez obětí. Každá prostě válka je strašná. Měl by být jenom mír, měli bychom si jako lidstvo už na to konečně vy vykadit, jako vystrat, pardon, nemůžu to říct jinak. Já jsem tak naštvaný, já jsem tak nasranej, prostě, že, že ta válka je vedená, je to otřesný, to je hrozný, to je fakt šílený. Jsem uh, uh, hrdý na naší zemi, jak pomáháme Ukrajincům, jak pomáháme ukrajinským rodinám, který sem k nám přicházejí. Měli bychom v tom vytrvat. A, a je to správná věc. A. Uh, a já jsem, sorry, já jsem, mě to vždycky úplně rozohní, protože je to fakt jako tak strašně nespravedlivý, ale e, i když nejsem jako expert, tak se začíná to podívat, prostě ta válka je vedena úplně jiným způsobem. Rusko evidentně nemá tak sofistikované zbraně, aby uměli opravdu cílit jenom na vojenské cíle s, s, co nejmenším počtem civilních obětí. Což umějí třeba američani, kteří prostě jsou evidentně schopní trefit vědoucí koloně jenom prostřední vozidlo. Tak a takovou střelou, aby jedoucí vozidlo za ní jako znemožnili jízdu, ale aby posádka byla Jasně no. v horším případě zraněna. To rusové evidentně nejsou schopni jako vůbec tohle, lečinit činit. Nebo, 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 málo. To znamená, že těch střel s plochou dráhou letu, nebo těch opravdu takových těch cílených střel, které jsou třeba i naváděný, mají asi málo. Ne, a nebo, je nemají vůbec. Protože oni jsou schopni někam prostě zacílit salvový, salvový raketomety, které jsou v podstatě modernější katuše, který mají nějaký akční perimetr, to znamená vzdálenost, akční rádius, a tam to vybombějí celý. Hmm. A je úplně jedno, bez na to, bez co, tam no. No, co tam je. Tak doufujeme, že tenhle ten směr se po odchodu Miloše Zemana změní ten, no, ten pro Ruskej a pročínský. Uh, Miloš doufajme. Zeman už teďka asi evidentně neměl jinou, jinou možnost, i když musím říct, že i mě to překvapilo, protože ten člověk nemá žádný skrupule, do dneška je neměl, takže... Bylo to překvapivý i tak. Musím do... A i, je asi evidentní, že nejsem žádný příznivé s Andreje Babiše a on už zase začíná dělat rotiku jako třeba s americkou základnou tady. To, to je evidentní, jak jako lavíruje, protože je moc jasný. Že je jasný. I když to třeba teď, si myslím, že to je to téma, že teď si myslím, že ta podpora obyvatel by byla pro takovou věc poměrně veliká. Já jsem okamžitě za téma, mimochodem. Myslím si, že naši spojenci by tady klidně s náma mohli mít základnu. Nevidím vůbec. Byl jsem jak pro radar už předtím, a kolik to bylo? 15 let. Takže já s tím nemám problém. Ale musím třeba ocenit, že Andrej Babiš aspoň jednou ve svém životě udělal něco pro stát a ne pro sebe. A udělal státnický krok, který se mi velmi líbil. A to bylo jak v prvních dnech války ocenil a podpořil vládu a podpo podpořil uh, kroky premiéra Filé, dokonce i se slovy, jako, že premiér Filé to dělá dobře a že stojí jako opozi nejsilnější opoziční strana za vládou. To se mi velmi líbilo. To musím říct, že byl opravdu velice pěkný státnický krok, který jsem nečekal. Tak, taky mě to jako trošku překvapilo u něj, ale vlastně... Jo. Člověk. Já už jsem Anil, no. tak jako ovlivněný tím, že a skepticky že si vždycky říkám, jestli v tom zase není nějaký jako kalkul. Pravděpodobně... Jako více, že zase to může nahrávat vlastně body jemu, tím, že on to No, ale to je mi jedno, protože, protože i kdyby i, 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 i to, i, i by to bylo kalkul, tak je to dobře, protože ten okamžik si to žádal. To byla přesně ta věc, kdy jsme všichni byli v šoku z toho, co se vlastně děje. Vůbec jsme nevěděli, co se bude dít. Jo, Teď už jsme zase od, tý, od toho začátku války dál, je bohužel evidentní, že asi se nás to všech dotkne. Prostě ekonomická situace naší země nebyla dobrá, protože nám ne, takovou ne, Andrej Babiš udělal. Jo? Svalovat cokoliv, co se teďka ekonomicky stane, na vládu je, bude velmi ošemetný, protože musíme mít na paměti, že tady 8 let byl ministr financí a následně premiér Andrej Babiš. Ceny energií nespadly z nebe a nejsou problém fialové vlády, protože problém s cenama energií tady byl už na konci vlády Andrej Babiše. Válku samozřejmě nikdo nemohl vědět, stejně jako COVID nemohl nikdo vědět, to znamená, ano, musíme být i objektivní, co se týče hodnocení toho dvouletého období, té covidové situace, ale i tak si myslím, že Babišová vláda naprosto fatálně selhala. a Uh, myslím si, že výrok kontrolního, nejvyššího kontrolního úřadu, že vlastně jenom z té skoro půl bilionové sekery, kterou Andrej Babiš způsobil, šlo asi jenom 10% na sanací následků uh, covidu, no tak to je úplně strašný. Proč teda si ty peníze jsme si teda půjčili? Když, um, Ale jednu věc bych taky no. vytknul současný vládě a jejímu předsedovi, to bych poradil, bylo by asi fajn, kdyby měl. Chybí mi trošku jedna věc, a to je ta komunikace. Teď se totiž začíná lámat chleba, začíná trošku právě sílit ta. Za prvé, opozice začíná mluvit trochu jinak, ať už třeba víš nebo kamurá. E, začíná znova tady působit ta proruská informační válka, kterou někdo šíří. A e, myslím si, že by si to žádalo, ale to už asi mělo přijít. Myslím si, že premiér měl vystoupit ve velkém televizním proslovu. K národu, který by byl přenášený všema televizema napříč, kde k nám měl být všem upřímný. Protože my u té pomoci Ukrajincům nesmíme ale zároveň taky ale zapomenout na to, že u nás žijou lidi, který a je to klidně možný, že to je i jejich chyba, to jako se nevylučuje ale který jsou v velice nepěkný životní situaci a ta krize jim ji ještě víc prohloubí. A jestliže jste v situaci, kdy nemáte práci, nemůžete ji sehnat, žijete jenom na nějakých sociálních dávkách, které vám sotva stačí na to, abyste zaplatili nájem a teď vám najednou zvýšejí ceny energií a pro vás to začne být jako opravdu likvidační, tak takovým lidem je třeba pomoci. Ještě daleko víc, než v dobách, kdy se nám jako daří líp všem protože nemůžeme dopustit, aby ty lidi prostě padli na úplný dno. A oni už jsou, jo, spousta těch lidí e, u toho dna jsou. Jo, a na to musíme jako stát myslet. A v tom bych chtěl apelovat na vládu, aby kromě pomoci Ukrajincům, to pojďme si víc, jako my, my třeba co m, naštěstí nejsme třeba v tak hrozivý finanční situaci, pojďme si víc, fakt pojďme se přenastavit. Pojďme být solidární, jak s lidma tady u nás v Čechách, tak s lidma, který fakt utíkají před válkou, který nemají jinou možnost. Ale to chtěl bych apelovat na lidi, kteří jsou bohatší, kteří teď, teď je dobrý čas na filantropy. Pár neprůstřelných vest to fakt nezachrání. Spíše je lepší udělat něco, jako udělal majitel seznamu. Hmm, hmm. To jsou ty kroky, které. A to jsou lidi, kteří ty finanční prostředky mají. Hmm. <kohem> ty jsi několikrát zmínil, že nás čeká finanční, ekonomická krize. Je to nějaký téma, se krize kterým... Já jsem odborník, ale... Jasně, jasně, tak ale tak jako to žit, ale očekává tak to cítím, se to a vychází to z nějakých, to kostech, z nějakých informací prostě a tak Ta situace není dobrá a asi se nebude lepšit hmm. nějakou dobu. A je to teda nějaká věc, kterou aktivně řešíš i v rámci své aktuální no, situace? Samozřejmě, že? Samozřejmě. Investuješ, šetříš nebo... <laughs> Kdybych na to vzal na investice. Eh, COVID eh, z nás všechny, všechny samozřejmě... Eh, eh, poškodil. No, někoho méně, někoho víc, jako, to je jasný, ale tak... Hele, my jsme to spočítali ze dvou let, jsme vlastně hráli jenom rok. Jakoby. Prostě my jsme přišli o celý jeden rok, jako vlastně výdělku. Já měl štěstí, že dělám, mám reklamní aktivity s Hanáckou vodkou, který, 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 byly bezvadný. Já jsem strašně za to rád, protože mě um, vlastně do jistý míry zachránili i, i, i v té v době. Samozřejmě jsou to peníze, které jsem měl jako úspory. Jo. No a ty úspory už samozřejmě jako nejsou bezedný. Bohužel. <laughs> jo, takže teď jsem se dostal do momentu, kdy, kdy jako musím, musím přemýšlet, co udělám, co koupím, v jaký okamžik, jestli to koupím. Spoustu věcí jsem samozřejmě s s snažím se, jako, aby se rodina jako taková uskromnila, protože prostě není to jednoduchý. Člověk má nějaký finanční závazky, máme hypotéku, Hypotéky dokonce, takže jako to čo, no, lidi možná mají představu, že um, jsme nějaký multimilionáři, všichni nejsme. Bohužel ne, takže no, musím normálně samozřejmě nějak jako zapojit nějakou finanční gramotnost a, a trošku zase začít trošku malinko odpovědnějíc k tomu všemu přistupovat, než když je člověk takovým jako bez a člověk ví, že každý měsíc něco přijde. A my nevíme, co přijde, my nevíme. Uh, jak to na lidi budu působit? Jak, jak Jestli třeba na podzim nepřijde ještě nějaká zdravotní krize? Já už si teda myslím, že ne. Nevidím k tomu důvod, ale nejsem odborník, takže to, to, to nechám povolanějším. Ale hm, těžko říct. No. Takže musíme, musíme se všichni naučit uh, se připravit na to, že si myslím, že to možná nebude úplně pár let, to je dobrý. Hovoří o tom i, ekonomové, ale taky se můžou mýlit. Jo. Zajímavostí ekonomiky je do jistý míry to, že je trošku podobná počasí. <laughs> Já myslím, že jste si toho všimli. E, a, a, každopádně je dobrý, aby... aby... Děláš nějaký kvalifikovaný odhad. A pořád je to nějaký prostě jako odhad. No jasně, to tak spou, spoustu krát prostě... Ano, ty máš nějaký parametry, jenom, že máš tam tak nějaký proměný. A, Ale úplně klasicky to je vidět, jako ale takovouhle píčovinu by si nikdo nekoupil. Boom, a on toho prodá prostě půl miliardy kusů, že? Jo, napadlo by tě to, že, že, si nikdo bude kupovat takový ty plastové věcičky, ze kterých nejde skoro nic vyrobit, ale to vymyslel ten jeho korejec a vydělal na tom asi miliardu dolarů. Teď nevím, co myslíš. No, už, to, vlastně to dávno, věc. už to dávno děti vůbec neřeší, ale před asi devíti lety ženy děti řešili měst taky kostičky, který si spojoval. Ale dělal si vlastně jenom obrazce. Hmm. Z toho takový. Takový tvary. No, byl, nebo takový ten, že jo, takový ten Spinner. To není dělání než že jenom to ukazuje jako princip gyroskopu. Jo, jo. Jako, kolik, kolik, se toho prodalo jako po planetě? Jako miliardy? Ale přitom je to jenom... Mm. jo, na, skate skateu se dá jezdit, na kole se dá jezdit, na bruslí se dá jezdit, chápu. Taky tam to má stejné ložisko, že jo? No, no jo, jistě. Ale tohle nedělá nic. Ale to, to je taková hovadina, po to zkusit. Bum, ono to vyjde. Je, yeah, já si jdu koupit Ferrari. Ja, ja, prostě mm, ekonomický princip prostě funguje, protože jako lidi jsme jako do jistý míry nepředvídatelný. A pak, Ale pak je tam samozřejmě ale důležitá věc, a to je setrvačnost. že Ať to spoustu lidem může zdát opravdu zvláštní. Tak já jsem opravdu přesvědčený, ale nejsem odborník. Že za to, jak jsme se poměrně dost dlouhou dobu v časech Andreje Babiše měli dobře. Může Miroslav Kalousek. Tedy v ten správný okamžik si podříz vlastní politickou o, kariéru, protože prostě udělal tak nepopulární kroky, že podle mě muselo být jasný, že to politicky v podstatě nepřežije. A, mimochodem, já teda samozřejmě nevím, vypráví se o něj leda, co taky má, jaký kauzy, já nevím co všechno, ale pro mě to je jeden z mála právě politiků v tom pravém slova smyslu. Politik musí u mě tam být ochotný, když je přesačen o tom, že to je dobře pro tu zemi, riskovat svoji politickou kariéru. Jako příklad uvedu Helmut Kohl, když se probíralo v Německu. Eh, německá vláda odsouhlasila přítomnost jaderných raket spojenců Američanů na území Německa. A Američani, byť ještě nemuseli, se jich na to zeptali přitom nemuseli. Německo bylo stále pod americkou kontrolou po konci druhé světové války. Ale oni se jich zeptali a německá vláda s tím souhlasila, protože to považovali za správný krok, protože moc dobře věděli, že na našem i na našem území tehdejšího Československa už ty jaderné zbraně dávno jsou namířený směrem na západ. Takže jako vyrovnání těch sil. Ale samozřejmě speciálně hlavně levicové organizace, často podporované ze Sovětského svazu, udělali ohromnou masu demonstrací protestů proti tomu, že jaderný zv, já, zbraně tady nechceme, jaderný a armadní ničení a to. Helmut Kohl řekl dobře, dobře, tak uděláme to takhle. Já s tím souhlasím, protože jsem v tuto chvíli prostě kancléř německá, váš prostě ten člověk, který má tu pravomoc. Takže já to podepíšu protože jsem přesvědčen, že to je nutné. Ale hned okamžitě druhý akt po podpisu té smlouvy s Američany bude moje abdikace a vyhlášení nových voleb. A vy mi dáte vědět, jestli jsem udělal dobře nebo špatně. Protože tam byli, hlasy, hlasujeme o tom referendu a tak dále. A on správně říká, to budeme v referendu hlasovat o věcech. Mimochodem úžasný argument proti referendu, přece referendum je úplně nesmysl. Totální, ono to vypadá strašně lákavě právě, jako to je, ta, to je ten, ten populismus strašlivý, ono to vypadá strašně lákavě, že si to budeme rozhodovat sami. Jako. Ale co pak já, byť jsem přečet pět knížek o Černobylu, budu rozhodovat třeba o tom, kdo dostaví e, jako temelín? O to mají rozhodovat lidi, jako je paní Drábová a ekonomové, a ne já. Takže já nechci říkat, kde jaký trouba má jako rozhovat, jako o čemkoliv, ale já v první řadě jako trouba to budu rozhodovat, jestli máme vystupit z Evropské unie. Já jako sice vím, jakým způsobem se tam pracuje, jaký je princip demokratického toho zřízení, ale já popravně nevím, jestli to pro naší zemi je úplně špičkový nebo, nebo trochu špičkový. Já jsem přesvědčen o tom, že to je pro nás dobře. Ale nemám přece právo o tom rozhodnout a tu odpovědnost rozhodnout. A to přesně pochopil Helmut Kohl. A řekl, o tom rozhodu prostě já, protože teď mám tu pravomoc a teď to udělám a teď o tom rozhodnu. Že já tu smlouvu podepíšu, žádný referendum nebudeme, protože to je moje odpovědnost. A já ji mám. Ale vypíšu okamžitě uh, předčasné volby a vy se můžete vyjádřit, jestli jsem udělal dobře nebo ne. Ty volby vyhrál ještě větším volebním ziskem, než hmm. ty předešli. Tak ono, jednou jsme si ty lidi tam v té vládě zvolili. Tím pádem bychom jim měli přenechat tu pravomoc ano. a nesnažit se do toho se A pak jim vystavme ten účet, jestli je znovu zvolíme nebo ne. No přesně. No. přesně. A často to Přesně. Často myslím, že to říkal někdo i z našich hostů tady, že se často řeší, že platy, politiku a takhle, že má jako hodně peněz a takhle. A teoreticky oni by měli mít ty nejvyšší platy, protože oni mají být ta, ta elita, která za nás rozhoduje a která to řídí. Ale musí to dělat dobře. <hým> musí to dělat dobře. Tak, všimli jsme si, že. Finanční zázemí jednotlivých politiků není přímou úměrou podle toho, jakým způsobem se nakládají s věci veřejnými. No to je pak otázka Taková ta ale... premisa, která tak trochu vypadá, a ono to mimochodem je i ve Spojených státech, kde jako všichni vlastně senátoři a to, to všechno bohatý zámožní lidi. A ono to tak budí dojem, já jsem si to taky vždycky myslel. No, když jsi prostě boh, bohatý zámožný člověk, tak můžeš vlastně dělat tu veřejnou službu ne kvůli penězům, protože už jich máš dostatek. Ale ono to takhle nefunguje. Protože strašlivá spousta bohatých lidí a extrémně bohatých lidí jsou chamtiví. To je taky důvod, proč jsou, jsou víc tak strašně víc. bohatí. Jasně, no. No. Jo, protože lidi s přístupem k penězům jako, jako já nebo vy, to znamená, že ideální, že peníze jsou pro mě prostředek, jak dělat šťastnou moji rodinu, spokojenou a šťastnou moji rodinu a moje kamarády. A že jako fyzický vlastnictví těch peněz mě tak nezajímá jako třeba co si za ně můžu pořídit za, za, věci, které jsou k užitku a ideálně třeba i někomu jinému, než jsem jenom já a moje rodina. E, tak my asi nikdy bohatí nebudeme. Jako, ale ty potřebuješ ty peníze jako mačka dohromady. To je, to je, to je, ale to, to pnutí je jasný a evidentní a to tak prostě je. Ale m, prostě mo, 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 s bohatstvím nepřichází morální ukotvení, morální kredit. Jako. To, to, to s tím bohužel nesouvisí. Ty, jak jsi zmínil tu reklamu na hanáckou vodku, tak kromě toho si dělal taky, nebo si měl nějakou spolupráci s Icosem, mm -hmm. je nějaký produkt, na který by si nedělal reklamu? Protože pro mě tohle jsou třeba oboje produkty, na který já bych nedělal nikdy reklamu mm -hmm. za jakoukoliv částku. A to můžu říct jako s čistým svědomím tak veřejně. si máš to tak, ty já, já ne, protože oba ty produkty jsou fajn a nemám s tím vůbec problém. Uh, no... No, jako nechtěl bych dělat. No No, vlastně já nevím, tak jako co, co je povolený státem, mi, mi, mi přijde jako v, po, jako, v poho, jako v pořádku. Ale tyhle ty věci jsou vždycky spíš tak jako A Nemáš tam jako, jako osobníc, třeba jako No, no že, právě, jako osobně že jako nějakej... nevím, nějaký gambling, jako že by si prostě má No, tak to asi ne, no. Toto, tam je možná ta hranice, ale ale zrovna včera jako že... jsem se kouknul, kouk, koukal na, na já, já jsem fanoušek pokru hmm? a tady jedno velký kasíno Kings dělá nejlepší pokrový turnaj. Hmm? a fakt už jsem několikrát uvažoval o tom, že bych si tam vlastně docela, že bych to chtěl zkusit, Aspoň hmm. jednou si ten, si ten mm, si to, si to zahrát, takže jako, Proto mě kdyby mě jako třeba zavolali, řekli ne? mi, že mi jako ten buy-in do toho, do, toho že mi, do že mi tam přihlásejí za to, že tam budu hrát, hmm. tak bych to asi neodmítnul. Hmm. – jako na druhou stranu je samozřejmě gemlerství jako takový je hrozný, ale um, žijeme ve svobodný zemi a pokud to zákon nezakazuje, tak já bych někomu moc jako do toho nekecal. A je třeba pro tebe důležitý, že ten produkt sám používáš? Že je. Jo. No jasně. Ona ta reklama potom by teď nebyla dobrá. Tak spousta lidí dělá reklamu i na něco, nevím, prostě hanácká já vodka, vím. ale reálně když někam jdou do obchodu, tak si koupí úplně jinou. Uh, – Že prostě tuhle by jako nikdy nekoupil. – Já ji dostávám. <laughs> – <Takže, laughs> uh, Ale <ty> musíš být. <laughs> – Ale uh, jako... Já si myslím, že musí být člověk s tím nějak vnitřně, vnitřně ukotvený. Já, já vím, že je spoustu lidí, kteří udělají reklamu úplně na cokoliv, aniž by s tím byli nějakým způsobem identifikovaný. Nebo je možný, že se přenastavějí, přeidentifikujou. Ale já prostě jednou za čas si rád dám dobrý alkohol, tak nevidím důvod, proč bych na něho nedělal reklamu, protože to je součást. Navíc tyhle, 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 tyhle tendence tady u nás, když žijeme ve státě, kde prostě chlastáme úplně všichni a najednou budeme moralizovat. Proč? K čemu? Jako? Alek, myslím si, že všichni ne a jedna věc je jako to dává na jevo, jako že jakože koukejte, ta to je super dej, dej, v v první si to. v na světě a v, v tvrdém nějaký asi třetí. Hmm. Takže jako alkohol je dost silně propojen s na naší společností, ale uh, já si, hele chápu ty přístupy k tomu, ať to má každý. Já to mám takhle. Já jako s tím nem, prostě nemám problém, já to ne, nevidím v tom problém. Daleko větší problém mám právě s tím, když stát začne se přehnaně starat o věci, do kterých mu vůbec nic není. A místo toho, aby řešil ty dálnice, tak řeší to, jestli se třeba v restauracích může nebo nemůže kouřit. To vůbec není jeho, jako není jeho práce, to není jeho smyslem, to není jeho hm, náplní. To, to má otravovat lidi. To si mají lidi vyřešit sami. Stát může nastavit nějaké rozumné podmínky, ty už nastavil mimochodem, že třeba každá restaurace musí mít prostor, kde se nekouří. Nechápu, proč to nestačilo. Ve finále to pro mě bylo lepší, protože já jsem z klasických cigaret přišel na systém Aikos a je to fantastický, protože se mi daleko líp dejchá. Jo, prokazatelně prostě těch splodin člověk neinhaluje víc. Samozřejmě nejlepší by bylo ne neinhalovat žádný, jestli nekouřit vůbec. Takže mě to jakoby pomohlo, ale v principu mě to strašně maní. Že to byl přesně ten zásah do našich svobod, který jsme si nechali krutě líbit a nikomu to vůbec nevadí. Drtivá většina lidí jsou nekuřáci, takže vlastně nám nečou podnos, pod nos. Ale ten princip toho, že jsme si nechali ovlivnit zásadně, fatálně, nebezpečně jednu svobodu, byť míní lidí, to je alarmující. Musím říct, že mě to vyděsilo. Pak kde jsou ty hranice svobody, když většinu lidí to jako obtěžuje? jsou nekuřáci. Protože mě to jak obtěžovalo. Většinu lidí obtěžuje. No, no ty si říká, většina lidí no. jsou nekuřáci a možná je to nějaká moje bublina, ale lidi kolem mě no, a já sám jsem jsem z toho byl, chodit, ale ty máš možnost chodit do nekuřáckých restaurací. A nebo má stát razantně vymáhat to, že všechny restaurace musí mít uh, prostě prostor kde se nekouří, který musí mít určitý parametry odsávání a tak dále. Stačí, stačilo jenom dodržovat ten zákon, který tady platil. Jak to funguje? No, tak to by pak zase měl být oddělený ten naopak kuřácký, aby ty nekuřáci neprocházeli tím kuřáckým. Klidně. No, ale... Klidně. To je jedno. Ale jelikož ti to vadilo, tak si chodil neustále do prostoru, kde se hulilo. No, neustále ne, ale nevyhnul jsem se tomu. Proč? Protože to byla asi velká většina. Protože jsi šel s protože... kamarádů, se kterými si chodil chlastat? No, protože stačilo, aby v tom velkém prostoru tam byla ta menšina, ale ta ho dokázala zakouřit, že ta většina vlastně tím byla obtěžována. To chápu, to chápu. Takže vlastně menšina obtěžovala většinu. Jo, uznávám, proto tady existoval zákon, který fungoval. A jestli fungoval špatně, tak stát selhal v jeho vymáhání. Ale je samozřejmě jednodušší a populističtější to všechno své na Když tu, když tu svobodu vezmeš té menšině, tak máš furt pocit, že to je v pohodě, protože většina je v pohodě. Ale každý se jmutí jakýkoliv svobody. Znamená útok i na tu většinu. Řek, kde to skončí? Za chvilku, a to, ne, hele, už, se, už jsou tady ty tendence. Začne hned na druhém místě je cukr po nikotínu. No, já si říkám, jestli to jsou ty svobody, které byly, jako byly nastavené, nebo by si tu doší svobodu alkohol, ještě jako rozšířil. Další alkohol, jo, to půjde. No jasně, ale kde je ta hranice? Jestli to jsou svobody, co už byly takhle, jako, ta že jsme na je vyklí? tam, že v momentě, když tady byl antikuzácký zákon, tak ulice měly být plný lidí a plní i nekuřáků, kteří měli říct ne, v žádném případě. Jinak budete mít velký problém s náma se všema. Protože ono to začne tím, že, to že, že začnou brát jenom ty židy z těch baráků. A drtivá většina lidí říká, no, oni nás stejně jako stráli tady a otravovali. Ne, mě zajímá, a mě se jako, ta svoboda. nikoho nezajímá. A tam to právě začíná. Hmm. Ty, ty jako říkáš, Zvětšená že se, se bojí, koš. že se to přesune, já nevím, říkáš na cukr, alkohol. Nebojím, to vím. No dobře, vím. Ale, už, ale, kde je ta svoboda? to, hypotýný... to jsou jako na věci, které předtím byli teda v pohodě, nebo by si to naopak rozšířil tu svobodu, jakože říkáš tak tady alkohol, ten, ten je jako jakože OK, ale teď teď se může začít brát, jakože, že je to něco špatného. Tak co jiný jako látky? Ale eh, marihuana by měla být legalizovaná už dávno, to je eh, nejmírnější hmm. ze všech drog, to je jako nesmysl. Jo, právě v zemi, A tam je ta kde se tak hlastá, eh, je zakázaná eh, konzumace marihuany, no to je absurdní. Jo. Neznám, neznám jediný dva lidi, kteří jenom zúlený bez alkoholu by se porovali. To neexistuje. Nebo, nebo, nebo dělali nějakou rotiku. Eh, to je eh, velice správná otázka. Dobře si zacílil, protože chápu, kam jí říč. Hele, eh, největším problémem na to se všichni shodnou. U tvrdých drog. Nejsou tvrdý drogy jako takový. A jejich uživatelé paradoxně ale ten organizovaný zločin, který s tím souvisí. To znamená, že jsou to v podstatě bilionový jakoby, úniky peněz černých. A jak, nejlepší způsob, jak zlikvidovat ten organizovaný zločin, je ty drogy zlegalizovat. Já vím, že co říkám teďka je jako extrémní a nej nejtvrdím, že jsem si stoprocentně přesvědčený o tom, jestli to udělat. Ale určitý způsob nějaký jako kontroly, že je evidentní, že pro určitou, určitý procentu lidí Bohužel ty tvrdý drogy stejně vždycky budou zajímavý. Je to hrozný a já strašně doufám, že se tomu moje děti věnou, stejně jako jsem se tomu věnul já. Ale ten boj je nekonečný a ty cesty toho boje uh, jsou různý. A mám takový pocit, že tu tuhle někdo nevyzkoušel. Je to absurdní, samozřejmě asi absurdní Píšlenka, že by prostě si mohl koupit prostě kokainy v, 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 v každém papírnictví, ale Dejme tomu nějaký určitý kontrolovaný prodej pod kontrolou brutální státu v lékárnách. Já nevím. Jak myslíš, že je to by to... Je to asi hodně extrémní. Ale... Je, je to extrémní, jasně. Určitě jsou odborníci, kteří by dali nějaký pro, nějaký proti o tom by se asi dokázali bavit hodiny. Spíše, jak, jak, si myslíš, že by to vypadalo? OK, zmizel by, zmizel by ten černý trh, to znamená, že nějaký ty, tyhle ty kartely a tyhle ty věci, to by všechno jako zaniklo. Ty vlastně bylo by to normálně prodávané zboží jako se každý... jinou ono by to právě nezmizelo. To je to, co si lidi myslí. Protože Právět. vždycky by byl někdo, kdo by si to nemohl koupit. Neměl by věk, nesplňoval by nějaký ty podmínky, protože ten stát by to nějak Jasně. musel nastavit. A tyhle lidi by pořád o to měli zájem. A když si to nemůžu koupit ilegálně, legálně, hmm. Tak vždycky se najde ne, někdo, je, kdo by to bylo třeba na, na legálním trhu by to bylo levnější třeba. Tady se řešilo to, že, že by byla legální uh, marihuana konopí tady, ale jenom pro obyvatele České republiky. No tak jakože že aby se nejezdili ty turisti si sem zahulit no. a takhle. No, jo, tak no, přijedou. No no jasně, ale no, kdyby no, to aby takhle bylo, bylo, bylo tak pořád tady budou prostě ty díleři na Václaváku, protože komu to, to, to hlavně to prodávají? To. Turistům že samozřejmě. Jo? No to jsou právě protože jak ti říkám, jakmile se do toho začne montovat stát tak to skoro vždycky skončí, protože ten stát je málo kdy osvícený. Prostě bohužel, třeba v tomhle je třeba úžasná země Holandsko, kde prostě právě jenom, že chápeš to, tam, tam, je schopen premiér odstoupit proto, protože prostě prosazuje nějakou, nějaký zákon o veřejné dopravě. Jo, a opozice je razantně proti, a on řekne, jakmile se na tom neschodneme, tak prostě já to nemůžeme dál dělat a odstoupí. Jako, chápeš to, to jsou prostě jako lidi, hele, my ano, jedna věc je ta, že ono jako furt nadávat na bolševiky se zdá už dneska po vlastně 30, více 30 letech jako, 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 jako trošku alibistický, jako, zrabácký. Jenomže těch 41 40 let těch komunistického myšlení bylo, bylo napojené na e, 4 roky, e, na 6 let e, nadvády nacistů, podobného zvěrstva, jako je komunistické zvěrstvo. A my jsme tady tu demokracii měli strašně málo od roku 1918 do roku 1938, jenom 20 let. Od té doby bylo nadechnutí, to bylo jako tři roky, od roku 45 do roku 48, kdy se dělily tak nedemokratické kroky, že to demokracii v podstatě ani nelze na, jako ten, ten Benešův, ta, tomu se říká, myslím, že třetí republika, že jo, nebo jakoby tak to znárodňování velkých podniků a tak dále, to, to prostě úplně jiná, je jiná doba. My, nema, my, na to nejsme vlastně vůbec ustrojení ještě. Jo? A stejně jako bohužel ruskýmu národu někdo 250 let tvrdí, že je vyvolený. Což je lež, jako věž. Že sorry, efektivita toho národa je strašně nízká. Jejich hmm. jako vlastně přínos planetě je strašně nízký. Jo, když to řeknu blbě, oni fakt nejsou schopní vyrobit ani budíka, tak aby ho chtěl celý svět. Za což prostě nemůžou, protože byli vychovávaní, už jsou 200 let, přes 200 let vychovávaní s tím, že oni jsou nejvíc a že mají právo na to, mít ten životní prostor. Co vám to připomíná pro Boha? Naštěstí v tom Německu to trvalo pár let. A co to způsobilo za hrůzu, za strašlivý počty milionů mrtvých nevinných lidí. A teď je to tady zas. I to, i to říká to samý. To je úplně, hrůzo strašný. A to jsme zase od, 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 pluli, od, chlastu. No, o lidi se to za, jako, stánce nejsem, tema, žádnej, nema, nejsem, zastánce nějaký jako myšlenky. Ano, um, Dobře, tak e, já to vždycky poměřu, říkám tomu, možná je to vágní pojem, společenská nebezpečnost. Prostě společenská nebezpečnost alkoholu jako takového je přece jenom jiná než kokainu nebo heroinu nebo nebo pervitinu. Prostě to asi vidíme všichni. Takže hmm, tam je asi ta hranice. Možná to je ta hranice toho, kdy ten stát prostě musí zasáhnout. Další věc je ještě jeden, jeden z argumentů. Jo? by mohl být ten, že určitý procento lidí, kteří prostě sklouznou k užívání tvrdých drog, to mojinko dělá, protože to je zajímavý, protože to je právě zakázaný. Je to něco takového, což v momentě, kdyby si to vlastně mohli koupit v každé lékárně, by to možná snížilo. Je otázka, ale tohle to opravdu jsou strašně složitý věci pro, pro velký, od... já nejsem odborník. Jo, jo. Fakt ne. Takže to fakt berte s velkou rezervou, pravda, je to možná, je to možná zamyšlení, ale ne, ta otázka byla správná. Kde je teda ta hranice? Jo, jestli tohle ano, tohle ne. Jestli všechno ano, nebo ne. To je úplně, ta tvoje otázka byla naprosto v pořádku. To je jako... To je v pohodě, ale možná ta hranice je právě určitá společenská nebezpečnost pro nás, pro všechny. A ta je u nízká. A hlavně, začalo se to dít v momentě, kdy ten trh si to začal řídit sám. My prostě máme strašně oblíbenou mexickou restauraci, Kantína na Ujezdě. A chodíme tam s manželkou, co se známe, ten skoro 13 let. Tam chodíme prostě, jo, teď to COVID byl, naštěstí to přežili. No a oni nám prostě, nevím, chodili jsme tam pět let a řekli, že se, tady se nekouří. A já, Ježíš Maria, proč? No a my jsme se prostě rozhodli, víme, že prostě to je, to je tak jako, zaprvé my sami to vlastně nemáme rádi, smrdí to tady, zjistili jsme si, že vlastně tě, ta klientela je to tak jako možná, možná lehce, lehce trochu víc nekuřáků, ale jak ale, jsme si řekli, že to prostě uděláme takhle, tak se nezlobte. Já jsem říkal, a to vám možná nikdo jako přestane chodit. Říká, no to zatím se nám to neděje, tak doufám, že se nám to nebude dít ani u vás. Chodíme tam furt dál úplně stejně. Prostě chodíme ven si dát cigárko, i když si ho dneska můžeš dát. Jsou podniky, kde si ho můžeš dávat. Prostě to si má určit to jistý míry ten hospodský. A stát tomu musí dát nějaký rozumný, rozumnej nějaký rámec. Tady je samozřejmě vždycky diskutabilní. To je pravda. Mně se nelíbí ta, možno... ta nemožnost že teď je to tak, že ta menšina nemůže nic. Výsledek je ten, že to stejně dělá, ale před hospodou. Takže lidi, kteří byli na toho hospodu, jsou daleko víc nasraný, ten kous jde stejně do, do ksichtů. těch vajglů je tam daleko víc, protože nikdo neuklízí, proč by to taky dělal? I to není toho hospodského, ne? Co, by, co bychom to po něm chtěli? Takže kde je ten balans? Myslíš si, že to bylo rozumný? Já si myslím, že vůbec ne. I když z mýho pohledu to rozumí, mě osobně bylo, mě to vlastně přenutilo, protože já jsem nechtěl furt chodit ven, přejít na úplně jiný systém prostě e, inhalace nikotínu. Takže vlastně super. Ale stejně jsem přesvědčen o tom, že to bylo špatně. A hlavně principiálně špatně. A úplně to to, to mě úplně vylékalo. To mě šokovalo. Sám sebe jsem jsem si říkal, tak to je ale opravdu strašně. Když přišla první vlna COVIDu, tak vláda poměrně rychle zavřela hranice. Což by bylo v pořádku, kdyby je zavřela směrem dovnitř. Ale ona je zavřela i směrem ven. A je úplně jedno, že je zavřeli vlastně všichni. A že si vlastně stejně nemohl nikam cestovat, ani to nikomu moc nenapadlo. Stát si už nikdy nesmí dovolit nikomu, kdo se samozřejmě nedopustil jakého trestního činu, je odsouzený, zavřít hranice směrem ven. To je naše svoboda sakra. A my jsme si ji nechali, ale úplně ne, úplně takhle. Nikomu nám to Ani mě to nenapadlo. Mě to celý došlo až po měsíci, kdy už to vlastně rušili. Jsem říkal, ty vado, no, to je... Tak takhle to funguje. A to si myslím, že jsem člověk, který se o politiku zajímá. Troufám si tvrdit, že mám nějaký ukotvení demokracie, svobody, jsem svobodomyslný, nechci nikoho otravovat. Bo myslím si, že to je, to, je hlavní úkol člověka, moc lidí neotravovat. <laughs> a, a Teď jsme všichni úplně dobrovolně bez jediného pípnutí, jak ovce šly na porážku. Jak ovce jsme už stáli v týkoji a tam už byla ta gilotina, která sekala jedno druhého za druhým. Protože tam to začíná, tady v týhlectví drobnosti to začíná. A pak se to stane z toho ta hrůza strašlivá. Trošku chmurný konec. No, já tak. jsem chtěl zrovna říct, že se <laughs> přesuneme do bonusu, zakončíme to teda trošku chmurně, no, ale. Kolik máme hodin? Uh, to je varo půl, hele, musíme kluci končit. Dáme, Klik? dáme bonus, teďka máme na tebe nějaké otázky. za nejpozději třeba, to úplně nejpozději ve 12 odejít. To stíháme, no, tak to, je v pohodě. Dáme já mám půl jedný bejt u hlavního nádraží. To je úplně v pohodě, to, je, to stíháme. Jo. kousek, tak se jako je to, A, už se to... mi kroutí hudu v hubahu, dal bych si cigáro, ale v pohodě. Ty máme stavebně oddělené prostory. Najdeme to nějaký koutek. My ti moc krát děkujeme. Ne, ne, pozor, pozor ne? pak je ještě samozřejmě ta další věc, že mimochodem, ale to taky musím říct, je to i, i v kultuře lidí. Mě by prostě, i když jsem byl kuřák a i když prostě jsem byl v restauraci, kde se kouřet mohlo a sedím u stolu v polední čase a vidím, že vedle mě sedí lidi, tak se jich třeba zeptám, jestli se jim nevadí, že si zapálím cigaretu. Když uvidím... Uh, že tam vedle mě sedí jako rodina s malým dítětem, tak si to cigáro prostě nedám, i když je to povolený. Ale samozřejmě spoustu kuřáků se to dalo. Hmm, no jasně, no. Protože to jsou, to, protože ono, jsou nevychovaní jako pitomci, že hmm. Jo, takže ten balans, ale... To samý ty Weigl, jak jsi říkal, no, normální jasně, člověk ano, to taky posádá. jako ano, do pojďa, no, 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 normální tam dá kýbl no. a řekne prostě, neházejte to tady, ne. Hmm. Jako, jo, jako. A no, ne, ne, no. <laughs> eh, právě se já jsem o Holandsku mluvil, protože prostě v Holandsku je je jakoby vlastně zákaz kouření ve veřejných prostorách, ale můžou tam být kuřácké hospody, které právě veřejně deklarují, tady se kouří. Hmm. Takže ta možnost, že můžeš, mě, jako mě, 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 mě alarmuje, mě přijde fatálně alarmující, že to je znemožněný úplně. Že si třeba kuřáci fakt nemůžou udělat svůj kuřácký klub kdy budou si prodávat chlast prostě. A, tak jako můžou, a že a Jsou ty soukromý kluby, ne? No, ono to je takový, ale oni to stát to potírá, že jo? Protože jako stát je sice k tomu donutil, ale zároveň to nepodporuje a potírá to, že to jako nechce. Ale proč si prostě jako... Ale samozřejmě vesnicích chlapy na to úplně samozřejmě prděj. A já se jim vůbec nedivím, jako koho to zajímá. Jako. Jsou prostě občas pravidla, se mají dodržovat. To, to, je dobrý závěr. Ano. Přesně tady. My ti moc krát děkujeme, že jsi si na nás udělal čas, ještě nekončíme. Dáme bonus na našem Patreonu, kde se ti lidi Jasně. mohli ptát na otázky, protože jsme se na to věděli. A vám děkujeme, že následujete, podporujete a určitě Já taky. se pojďte podívat a, a svoboda, na bonus. prosím, A hlavně svoboda Ukrajině, ať zhyne polonacistické Rusko. Díky. Děkujeme. Jde se ahoj. Já mám tendence trochu op opuchávat jako, <laughs> se malinko snažím kontrolovat si jako stravu, abych jako vyloženě ne neprask. Zároveň ale pak ty párty, alkohol a také tomu taky moc neprospívá. Neprospívá. No to pak, jestli se to pak jako nevybalancuje a vlastně není člověk na tom, na tom čím zůstal, nejeli hůř. Takže já jsem sem chodil, to byla vlastně jako opravdu poměrně vážná nemoc, jediná, kterou jsem doposovat jakoby měl, Radek Šťastný. Ahoj Matěj, kolik oktáv dokážeš vyspívat a kolik světových jazyků vlastně ovládáš? Já? Ne. ne. Proč? A byl jsem vlastně rád, jak to hodnotí. Byl jsem rád, že to hodnotí tak, jak hodnotí. To je asi ten důvod, proč tam taky seděli. Protože kdyby to bylo blbý, tak tam sedět nebudou. To jsou lidi, kteří to nedělají jenom kvůli penězům. Jako.